Ahoj, vítejte u Vidcastu s číslem, který si vlastně nepamatuju. 224. Vidcast s číslem 224. Já jsem tady dlouho nebyl, tak jsem si to úplně nepamatoval. A jsme tady v takové konfiguraci, ve které jsme ještě nebyli, protože mistr Jirka taky musí odpočívat, tak se ukázalo. A já tady Jirku nahrazuju tady spolu s Honzou a se Zdeňkem, který teďka formálně přivítám. Ahoj. Ahoj. Čau. Budeme si povídat o hrách nečekaně, no, o nějakých životních jako událostech taky, v Myšmaši samozřejmě, na to máme speciální prostor, kde jsme každý zažil už spoustu super věcí, ale ještě než se k tomu dostaneme, tak máme nějaký témata, máme i rozhovor, máme úplně všechno, tenhle vidcast bude kompletní, což je super. Co se týká témat, tak Honzo, co jsi přinesl ty, o čem budeš povídat dneska? Já mám téma o sbírání her. Je to téma, takový zajímavý příběh o tom, co se stalo v jedné sběratelské komunitě. Bude to asi pikantní trošku, což je super. Já mám kvíz, protože jsem dneska neměl úplně prostor vymýšlet něco ultra originálního. Tak budete hádat postavy a hry podle očí, ano, podle výrazu. Podle očí a podle výrazu. To zní docela dobře. Bude to docela jednoduchý, vy jste už jako harcovníci celou spoustu viděli, takže to budete... Ale já si poprvé věřím docela. Jo, to hele, budete v klidu, úplně v klidu. Když Petr říká, že to je úplně v klidu, jsme harcovníci, tak to je strašný, jako vždycky správně, jedna nula třeba, tak vždycky je to špatně. Já si vždycky musím povozit po lidech, kteří se lžou, což mě baví, to je moje životní vlastnost nejlepší. Kromě tady témat bude ještě rozhovor. Bude samozřejmě rozhovor, stejně jako v jakýmkoliv jiným vidcastu předchozím, i když některých byly samozřejmě výjimky, takže opět se posuneme do vln domácího herního vývoje. Takže to bude fajn. A v závěru Myšmaš. Tam si povíme všechny ty věci, na které nedošlo předtím. A některý si možná nepovíme. Některý ne. Ale co bych chtěl říct je, že ta pozice tady sedět a takhle koukat na vás je úplně super. A vím, o co jsem přišel, že jsem seděl celou tu dobu tady ve prostřed. Já to vím taky. Je to fakt špatný. Je to blbý. Takže budeme odteď rotovat? Ne, nebudeme rotovat. To je dobrý nápad, ale. Jakože budete rotovat tady. O jednoho vždycky. To zní dobře. Já bych to udělal. Tady to je fakt dobrý, že tak dneska koukám na vás, nemusím se otáčet. Já to mám tady tenisový jako, jsem Empire, no, ale jako bohužel. V Empire, vole. No, hele, ne. Já budu dneska přesně, že jsem Mirka a budu se tak tvářit a snad budu přesvědčivý. Ještě něco, než se pustíme dál na uvítání. No, napadlo mě ještě, měli jsme o víkendu takovou akcičku, ne? Chceme to nějak nebo. Měli jsme akcičku. To se hodí možná, když máš přímo, tak jo. To bych nechal, když máš, můžeme ten Myšmaš odstřelit takovým speciálním videem, který už pravděpodobně vy jste viděli tokem času. Už bych řekl, že jo, ale dáme ho i sem. Souhlas. Tak pojďme na první téma. To první téma bude mít tady v gesci pan Honza. A Honza nás tady lákal, že to bude nějaký příběh nějakého italského podvodníka, si říká. Italského podvodníka, no. Který ale podvedl známé osobnosti. Richard Gary. Ne, prosím tě, špatně si to pochopil. Okay, interpretace je špatná. To bych si přál takový příběh, by the way, ale bohužel to asi nebude. Já, ale bude to štěvratý, nebojte. Myslím si, že dneska teda nabídnu fakt zajímavý příběh. Já myslím, začnu asi obecně. Sběratelství. Jaký máte vy vztah ke sbírání her? Máte nějaký vztah? Ne, už ne. Mýval jsem kvůli jako praktickým důvodům a uskladňování a obecně hodnotě sběratelských edic jsem se na to prostě vykašlal. Já jsem jich měl pár, ale vlastně nikdy jsem to jako moc nezbíral. Já jsem jako letadílka, angličáky a věci z Kinder vajíček a tak. A je to z podobných důvodů jako tady pan Petr. Prostě práší se na to, člověk to musí uklízet a když to neuklízí, tak je to hnusný a za půl roku ještě hnusnější, protože to je zapadaný prachem. Takže ne, já prostě nezbírám video. Ale asi vám nemusím nikomu vyprávět, že to je lukrativní biznis, že to není jenom otázka nostalgie, nějakého srdcového vztahu ke starým hrám, ale že tam je spousta lidí, kteří prostě na tom vydělávají, stejně jako na nevím, hokejových kartičkách, na legu, na teniskách a podobně. Takže to samé se týká i sbírání her. Ty sběratelé taky velmi často nerozbalují ty hry, to bude takový jako motiv toho dnešního příběhu, jasně, protože prostě tím snížejí tu cenu, jo, takže chtějí to nechat jako zabalený. Když ty příběhy třeba o tom Mariovi, že a tak dále, no, jasně. Ty jako přesně. Super sealed A++ kvalita. No, to vlastně byla moje otázka, jestli pak víte, za kolik se prodala nejhodnotnější hra. No to bylo přes $1 000 000, milion asi 600 nebo 300, něco takového. 2 miliony, aha, 2 miliony to byly, okay. Super Mario Bros. 85. Vím, že to byl Super Mario. A překonal teda ten rekord 1,5 milionu, to byl Super Mario 64. No a tohle se stalo před rokem. Zhruba. Jo, není tak dávno, přesně. To tak. A bylo teda nutno říct, že šlo o dost výjimečnou situaci, že běžně se ty hry, i ty nejdražší a nejstarší hry, v nejlepším možném, já nevím, formě, tak se prodají třeba za nějaké desítky tisíc dolarů, možná jako nižší stovky, jo, takhle nějak jasně. Se to pohybuje, takže tohle byly fakt jako výjimeční případy. A taky se teda objevily spekulace, že to byl nějaký jako, ne podvod snad přímo, že nikdo asi nebyl poškozený, ale že to byl prostě vlastně způsob několika firem nebo jednotlivců, jak
řekněme, navýšit ty ceny v té komunitě, jo, protože tam v tom byla namočená jednak ta auční společnost, Heritage Auctions, a jednak ratingová společnost. To je firma, který vlastně může kdokoliv na světě poslat k posouzení hru, kterou má, a ona vlastně posoudí tu kvalitu, dá tomu tu značku 1 až 10, ty 10 je totální jako vlastně top, a je to i ty nejlepší hry mají třeba 9, 7, 9, 8. A ta teda v tom jako byla taky namočená, protože obě dvě ty firmy nějakým způsobem můžou těžit z toho, že se zkrátka ten trh zblázní. Takže to dělali zcela vědomě, nebo ne, tohle samozřejmě se nepotvrdilo, jsou nějaký jako poměrně jako dobrý indicie, že to tak mohlo být, protože ty nákupčí byly zcela anonymní, nikdo neví, kdo to je, takže se jako je taková domněnka na té komunitě, že si to prostě tyhle dvě firmy možná koupily nebo domluvili se, že to prostě pořídili sami, aby zkrátka navýšili ten ty standardní ceny, aby se o tom mluvilo, psalo. Oni nakonec byli, jestli znáte ten pořad, myslím, že to mne, no to je napsaný jaký Pawn Stars. No, je, u nás to je mistři zastavárny, ano, jestli. Tak tam taky nakonec v jednom dílu byly hry. Aha. A tyhle ty zástupci firmy tam jako byly. Ale o tom vlastně moc mluvit nechci. Chci mluvit o tom příběhu, který se stal, a který vlastně má takovou jako zajímavou genezi, jo? Protože ten skandál se týká postavy Enrico Ricciardiho, snad to říkám Ital, Ricciardi možná. To zní jako jméno, který bych si vymyslel, kdybych se chtěl tvářit jako Ital. To zní to jako prostě někdo z Ferrari, jako, ale tak. Myslím to terénu, ale on se správně vyslovil Ricardo, což protože on je Ricardo, Australan. Dobře. Ale tohle to nevím, ale Daniel Ricciardo je Ricardo. Tak a je to, já trošku toho chlapíka představím, protože to je teď mu jako 62 let, je už jako starší, v té komunitě byl jako z řadu let, byl součástí sběratelské komunity PC her konkrétně a byl respektovaným členem té komunity. Jo? Byl považovaný za bohatýho, on je to nějaký fotograf v modním biznisu, jo? No, tak se to aspoň jako vydával za něj. Znal se s řadou skutečných vývojářů, a to je ten Garriott, a to je ten John Romero, s nima se stýkal, má fotky s nima, jak se s nima setkal a podobně. Sám je sběratel, má jako úžasnou sbírku, tak úžasnou, že jako všichni mu ji závidějí. A z té sbírky občas jsem tam někomu něco prodal a tak činil jako dlouhý léta. Jo? No a prodával samozřejmě extrémně vzácné hry, takové hry, jako je třeba Akalabet, což byla úplně první hra Richarda Garriotta z roku 1980, nebo prodal japonskou kopii hry Mystery House od Sierry, taky z roku 1980. No a vlastně nikomu nepřišlo vůbec na mysl, že by mohly to padělky. Jo? A taky ty hry byly tak vzácný, doslova jako vzácný v tom smyslu, že to byly hry, které existují třeba ve 20 kopiích. Ty nemáš vlastně ani zpětně, jak jako ověřit, že jsou skutečně proti nějakému unikátu ověřit. Přesně. Jsou, že neexistuje nikdy žádná předloha, kde by jako někdo mohl porovnat prostě co jak vypadá, a to je jako na internetu prostě ty informace jako dostupné nebyly, a zároveň to tak vzácný, že si to prostě nelajsneš rozbalit, jo, protože ono jako to je jako je hezký mít doma tu zabalenou kopii, zase na druhou stranu, já se vždycky směju těm mým kamarádům, kteří to sbírají, nerozbalují to, ale na druhou stranu, ono, když tam mají toho Duma, nebo Duma 2 originál, tak jako proč by ho rozbalovali, jo? Protože prostě tu hru jako dneska jako si to ISO nebo někde prostě koupíš to na Steamu, máš to dostupný, je to všechno jako archivovaný, i ty manuály jsou naskenovaný, tak jako proč vlastně, no? No, takže tohle to jako nikdo to nerozbaloval a ještě navíc to byly tak staré hry z těch 80. let, že nějaké jako drobné pochybnosti, které existovaly ohledně jako kvality nějakého tisku nebo tak, tak si ty lidi říkali, no, hele, on to i sám Garriott v nějakých rozhovorech říkal, že prostě třeba ty hry vydával v množství 20 her, 20 kusů, a že to sám vyráběl ty věci prostě u sebe doma v kuchyni. Takže prostě nikdo jako moc nepřikládal důležitost těm, řekněme, prvním pochybnostem. Ricciardi taky udělal takovou věc, že žádal po těch kupujících, aby o těch svých nákupech nikde nemluvili. Jasně. Jo, to je chytrý. Jasně. Tvrdil, že chce eliminovat žárlivost ostatních sběratelů. Taky dobrý. Záměr hezký, ale a taky, že jakoby vlastně dostal přímo tu kopii přímo od třeba od toho Garriotta nebo od nějakých vývojářů, a že prostě by nerad, aby se o tom jako vědělo.
Aha. Že ty seš ten, který si zaslouží tu kopii, tobě ji prodám, ale prosím tě, nikde o tom to už je trošku shady, by the way, to už bych se asi zamýšlel, protože kdybych si to kupoval, si samozřejmě pochodu kamarádům, chci mu ukázat, že mám něco vzácného. No. No ale nemůžeš napsat Gariatovi, hele, Richarde, prosím tě, je to pravda, že tady ti nikdo to asi neudělá, že jo? By to, no, bylo trošku drzý. Možná, kámošům se třeba pochlubíš, ale jako, že bys to někde psal na internet, dal tam jako fakt high res fotku toho té hry, na který si nějaký jako šťuralové všimnou, že tam něco nesedí, no, stalo se, že jo, samozřejmě nakonec. No, další věc je, jo, ty to jako celý vyjmenovávám, tak je to prostě hrozně vtipný, že on byl extrémně zkušený a vlastně byl dokonce jako byl moderátorem nějaký té skupiny Big Box PC Game Collectors, kde jako 6000 členů, spolupracoval s historikama dlouhý léta, s těma rešeršeristama, s výzkumníkama, prostě věděl o tom jako fakt jako první poslední, byl fakt jako dobrý adept, důvěryhodný, byl jako byl přesně, byl zkrátka jako autoritou a ještě navíc jako byl přátelský, jo, byl to fakt jako sympatiák, všichni si s tím prostě kamarádi. Hrozná kombinace. Považovali za přítele, jo. Už čekáte ten zlom, co konkrétně konečně přijde. No a potom teda vlastně se to provalilo a začalo to tak, že ty lidi si postupně při těch prvních jako nějakých podezřeních začali ty svoje kopie víc prohlížet a objevili řadu nesrovností. Takže objevili třeba ručně vystřižené nálepky, jo, nějaký moderní znamínka na 30 let starých nálepkách, kteří tam vůbec neměli nic co dělat a zřejmě teda měli vzniknout na moderních tiskárnách. Jo. Objevili lehký rozdíly v nějakých fontech nebo umístění loga. Objevili, já nevím, různě umístěný třeba dírky, jak tam jsou na těch, to jsou plastikový, to ještě nebylo v krabičkách, to bylo v plastikových pytlících, třeba v osáčcích. A tam byly jako malý dírky, který asi teda mělo za to, že to někde v obchodě jako na něco pověsí. Tak ty dírky prostě měly, to jsou taky detaily, které ty vydavatelé řeší, měly třeba trošku jiný tvar, byly jinak umístěný, takže to všechno bylo podezřelý. No a potom ty lidi, teda některý, už nevydrželi a rozbalili to, koukli se na ty diskety. A ono teda jako, samozřejmě, tohle je něco, co nechceš udělat i z toho důvodu, když máš hru, kterou má 20 lidí na světě a je to hra, která je 40 let stará, tak tu disketu už tím, že ji strčíš do počítače a podíváš se na ní, tak vlastně je tam nějaký riziko spojený s tím činem. Jo, to s tím, je pravda. Činem, že vlastně ta disketa se může i tímhletím jako poškodit nebo nějak degradovat její kvalita. Takže to prostě nechtěli udělat, ale nakonec teda byli donuceni tou situací, udělali to. Zjistilo se, některé snad diskety byly dokonce prázdné a na některých byla kreknutá verze. Tak to je skvělé. No a tak potom se třeba zjistilo ještě to, že když to teda začali analyzovat opravdu podrobně, takže ten papír na některých těch, jestli to byl teda obal nebo nějaký cover art, bych řekl, tak pochází z nějaký italský tiskárny. Což nějaká malá herní firma z Oregonu asi jako nepoužívala. Jo. No a taky se zjistilo, že pro zajímavost ta ratingová společnost Vata minimálně jeden z těch disků údajně jako approvala, že ho prostě schválila, že je jako autentický. Jo. Tak, okay. No ta částka, myslím si, že už se byla rozhodně, když se to teda provalo někdy v květnu, tak se mluvilo o 100 tisících a teď jsem četl nějaký článek, kde to dokonce snad je už 200 tisíc dolarů. 200 tisíc dolarů za ty za celkový prodaný vlastně podvodný prokázaný, no prokázaný, no vlastně to ještě se dostanu dál, že to furt není jako prokázaný definitivně a že se prostě už se to nasčítalo na 200 tisíc dolarů, to máš jako 4,5 milionů korun, jo, takže docela dost peněz. No a vlastně ten Ricciardo prodával vedle těch padělků, prodal samozřejmě spoustu autentických her. Jo? On prostě tu sbírku měl širokou, tak on nedělal, že vyráběl padělky a neživil se tím. Prostě on to asi dělal jako, já nevím, jestli dělal for fun, protože fakt jako se ví se o něm, že je bohatý, prostě nebo kleptoman, nebo něco takového, že prostě potřebuješ jako lidi podvádět, nevím. No, takže ale vedle toho, že je podváděl, Budman, ale jako tak ještě kromě toho prostě fakt prodával autenticky jako spoustu her. Jo? No a teď samozřejmě nikdo tím pádem neví, kolik toho je venku. Protože on, no, jako to on pravda, to, já se k tomu dostal, on to nepřiznal, nikdy to jako neřekl, jak to je. A jeden padělatel... Takže nepřiznal ani tu vinu, nebo to množství toho, co prodal? Řeknu za chvilku. Jeden prostě padělatel, který je fakt jako pracovitý, podle mě může tu komunitu zahltit úplně jako padělkama, jako bez problému. Jo. Takže tady je spousta kopií, který nikdo nerozbal z toho důvodu, že to nechce znehodnotit. No. No tak, teď se dostáváme k jeho obhajobě. A ta samozřejmě byla taková, že ten podvod se nestal, že, nebo respektive, že on je nevinný, že jeho... že byl taky oklamán nějakým podvodníkem a že mu ty hry někdo zkrátka prodal. To je tajemný Mr. X, on to takhle označil, že to je Mr. X, o kterém tvrdí, že mu prodal zhruba 25 her během posledních 6 až 7 let. Všechno proběhlo anonymně přes e-mail a PO Box.
To zní důvěryhodně jako svině. Okay. A když byl teda jako požádán jestli komunitou nebo výborný článek na Ars Technice, když tak si to vyhledejte, ze kterého vlastně čerpám, tak myslím, že požádali, možná i ta komunita ho požádala, aby se podělil o tu e-mailovou komunikaci, tak říkal, že mu to právník nedoporučil, takže to neudělal, že to jako se, že to nezveřejní. No, odmítl taky zveřejnit celý seznam poškozených, který by vlastně docela jako udělal celkem snadno jasno, kolik lidí byli tím tajemným mistrem X poškozený. No, jiný poškozený v tom článku, kde jsou nějaké svědectví těch lidí, tvrdí, že mu Ricciardo řekl, že tu hru má od nějakého staříka z Los Angeles. Staříci z Los Angeles jsou fakt nebezpeční. To je to lepší a lepší, co? Další mu řekl, že to pochází od sběratele z Německa. Jo. A když se ho ptali, jestli nemá obavu, že ta jeho vlastní sbírka, která je prostě obrovská a ceněná, že tam přece taky můžou být padělky, když teda ho jako to, tak tomu napsal, jo. Že je určitě z 99% originální. A když se ho ptali, jak si může být tak jistý, tak řekl, že ty hry začal sbírat ve svých 40 letech, že teď mu je 62 let, je už unavený, je stresovaný tříletým covidem a už jako platí, už má horší skill v tom rozeznávání autentických těch padělků a že má samozřejmě horší oči, ale že to, co se dělo prostě předtím... Tak bylo čistý, není možno čistý, se to prostě jsem. Nemohlo se stát, že to... Jo. Lidi byli lepší tehdy. No a potom teda vlastně se nějak řešili v tom článku, s ním řešili konkrétní poznatky, jak jsem tady říkal, ty svědectví z nějakých tiskáren a podobně, tak on se k tomu vyjádřil, jo, že prostě nemohl, v žádném případě nemohl vytisknout nějaký potisk na kazetu, že to prostě nejde udělat. Jo. Informace o té kraknuté verzi, to mě baví asi nejvíc, že na disku, tak zamázl tím, že prostě ten disk možná nefungoval. Tak se sám kreknul. No tak si tam nahrál tu kreknutou verzi. Protože prostě... Proč ne? Jako, proč ne, že jo? Oh my dog. Ach jo. No a když ho ten autor článku na té Ars Technice konfrontoval s těma rozdílama na originálu a kopii hry Chambers of Xenobia, tak odpověděl, jo, a ty fotky jsou jiný, mi různý světlo, to prostě není autentický, jako to není stoprocentně jako důkaz, není to prostě průkazný. No. Takže takhle. Jo, a ještě tady vlastně dobrá poznámka s tím plastovým sáčkem, jo, ten autor. S těma dírkama. Zkrátka poznali, že ten plastový sáček není ten originální, původní, a teď ho s tím konfrontoval, tak mu řekl, come on, it's a bag. Jasně, je to jenom pitlík. Vzal jsem si ten sáček, protože se mi líbil. Jenom jsem ho vyměnil. To přece není trestný čin. Ty králo. Tak už zběratel zdí, asi on moc dobře ví. Jak a že ten sáček prostě nebyl součástí toho výkupu, že si od něj někdo kupoval přece tu hru, tak jako sáček, to je sáček, se mi líbil. Tak. Tomu dáš na hodnotě pak ty věci. Tak to je hodně ujetný. Něco mi říká, že jeho kredibilita asi je teďka trošku jako v ruinách. Co? No, tak on sám samozřejmě říká, že prostě úplně jako přestal, že to je noční mura, že přestal samozřejmě sbírat a že má jako sbírku 500 PCčkovej her, včetně jako těch, které jsou úplně nejzásnější, co jako na světě existují. A řekl, že až umřu, požádám moji ženu, aby to spálila. Ty jo, ještě natrucím to nadnáš těm lidem. Tak to je gesto. Ty jo, hele, je to fakt jako děsivý, tak to slyšet. Jako to je... A tak fakt si myslíš, že to je jako troll, že to prostě udělal jako jen tak ze zábavy, nebo... Já oblacení. Si myslím, že to je kombinace jako toho, že asi se chtěl obohatit, kombinace to bude možná i toho nějakého attention, potřeby prostě mít pozornost té komunity, že je důležitý. Stýkal se fakt s těma lidma, jsou fotky prostě s Romerem, s jeho ženou Romerovou a s Garyotem a tak, takže on prostě v té komunitě fakt jako byl aktivní. No a je to smutný příběh, jo? Vlastně jsme se tady zasmáli, ale je to hrozně smutný a jedna z věcí, které z toho vyplývají, nebo ta komunita, který řeší, a to se vlastně týká třeba tý rezervace těch starých her, je i ta, že vlastně jsou, teď lidi vyzývají sběratele nebo majitele autentických kopií, aby je prostě neskenovali, aby je nedávali v té úplně top kvalitě na internet, aby tohle dělali opravdu jenom důvěryhodným muzeím nebo nějakým odborným organizacím, který se zabývají tou prezervací a aby to teda někde v muzeu jako bylo, ale aby to prostě nebylo na internetu dostupné, protože pak to snadno někdo může takhle vzít a zneužít. Jo? Takže... Je tam nějaký náznak toho, co se stane těm zákazníkům, co to koupili, jestli budou mít nějaký nárok na to vymáhat ty škody? No, našel jsem nějakou informaci, že on nabídl vlastně odškodnění nebo že vrátí komukoliv, kdo to požádá, vrátí peníze a prý se to stalo. Aha. Jo. Takže jako zřejmě prostě $200,000 možná... Nějaká reflexe tam asi ještě. Jo, ale jako asi prostě z donucení, že jo. Prostě něco mýho prostě za podvod jako... To vězení nějaký blbý, no. To jako si nalejsneš, ale... To je dost peněz, že jo. To už podle mě bylo jako... To už je dost, ne, nebo jako já nejsem právník, ale...
No, hele, a zase prostě je potřeba říct, že to jsou věci, které se stávají dnes a denně, jo, v té sběratelské komunitě. Já vlastně sám jsem četl jako spoustu příkladů, případů, já nevím, třeba opadělání vína, jo, to je prostě taková typická věc, jo, taky, který je vlastně podobný rank, jo, že prostě to víno, které je zavřený, nikdo ho nechce jako otevírat, nebo že ho prostě vypíjet, pít, jo, když je to obrovský cený víno. Ono i když není cený. Hele, když jsem četl, že Sklepmistr je jedno z nejpadělanějších vín, Sklepmistr. Fuck, jo. Z těch obyčejných. A jak to? Okay. Jako, že jo, prostě, takhle, že... Jako, že máš něco krabici, ale samozřejmě to toho někdo nalejvá jako... To byla nějaká stará reportáž, možná nebo pravda. Okay. No, takže si prostě do toho. Takže když se jako padělají věci na té nejmenší úrovni, tak ty dražší je to asi jako dost růžný. Takže tohle a jakoby běžně se stává i v té komunitě, to není jediný příklad, nějaký exces opravdu se stává jako případy, že se někdo koupí v Japonsku nějakou, já nevím, nějakou prostě, nějaký prototyp nějaký hry, třeba na Nintendo 64, nějakou jako cartridge, která by údajně na těch fotkách vypadá jako autentická z nějakého prostě Capcomu, třeba nějaká hra, jo, Final Fantasy 7 třeba někdo koupí a pak prostě buď to tam nic není, nebo tam nějaký bootleg, nějaká prostě pirátská verze hry. Jo, zase, takže prostě dávejte pozor. No. Nekupujte tady. Asi Itálie bych nic nekupoval. Dobrá, tak super. Tak dobrý příběh. Smutný, ale veselý vlastně zároveň. Takovej, nic, chtěl jsem něco říct, ale v pořádku. Tak pojďme prosím na další téma. Pojďme na další téma. To téma má tady připravený Petr, už tady odevřel svoji prezentaci. A... To bylo blbý, veď? Ne, to je v pohodě. Je potřeba prezerovat. No. My jsme se tady trošku jako přeřekli a dělali jsme z toho srandu, jak jsem to chtěl říct, ale vlastně to sranda úplně není. Prezentaci tady má a budeme hádat tedy hlavní hrdiny, nebo nějaký hrdiny z her, jenom ale na základě nějakého close tak. záběru na, jeho, na jejich oči. Oči, výrazy okolem očí obecně, není to jenom jako samozřejmě jako... Dobře. Jak se tomu říká? Bulvy a podobně, ne, jsou to ta kůže a celkově jako tón toho výrazu. Proč jsem si vzal oči? Protože oči jsou jako obecně považovaný za jeden z nejlepších přenositelů emocí, toho, jak se tváříš. Když se podívám do očí Zdeňkovi, tak vím, že je prostě vevnitř mrtvý. Když se podívám do tebe, tak ty máš brýle, takže teď se kryješ, ty máš štít, máš uno reverse card, takže to neukážu. Honza je plný života. Ty jsi Clark Kent? Honza bude bohatý a úspěšný jednou. Jsem to jako správná ezobába odhalil. Budeme hádat postavy a hry, které jsou samozřejmě připravené. Myslím si, že to bude celkem jednoduchý, protože jsou to relativně moderní určitě. Hry. Ono, hádat oči u starých postav, u starých her není tak dobrý, protože přece jenom ty oči nebyly třeba vidět u starých titulů. Někdy jo, kvalitě, někdy byl jako bídný. Takže, no ale já takhle, když vidím, pro mě, že to skáču, jako ty názvy těch titulů, které tady jsou. Člověk, který zná všechno. Jasně, ale jakože... Jako ten styl těch her strašně prozradí. Jako, že no, taky jako... se říkám. Může. Přece jako Zeldu poznáš prostě jako z artu, že jo? Tak, no. To mě zajímá právě, jestli jako, že některý jsou takový trošku takový, hele, ten progresuje to, že to je od jednoduchého až po ty nejtěžší. Ono na druhou stranu, když to máš fakt jako velký výřez, tak... Dobře. Ne, uvidíme, no. Já to v pohodě. Dneska to udělám tak, aby vyhrál každý. Dneska jsem přišel s tím, že si všichni musí vyhrát, jo? Takže když začneš někoho školit, tak to proč? Jsem tady jenom za čas ještě budu hajzl, ne? To se zbláznili. Hele, pojďme na první, máme 12 her, by the way, to, co vidíte, tak nějaký Wolfenstein, Devil May Cry, Returnal, Last of Us, Witcher, Detroit, blablabla, všechno uvidíte. Pojďme prvním, který bude celkem jednoduchý pro vás. Jasně. Rozhřívací. Jo? Jasně. 3, 2, 1, Deus Ex. Jo? Jsou to Helen? Jo, jasně. Jo? No to je Adam, no. No. Má ty brýličky. Počkej, ty vole, ty oči. To je hustý, tyhle. To je nejdůležitější. Že by byl až takhle, že to máš takhle snadný? Já si nemyslím, že to je vždycky takhle jako směrodatný, ne? Chcete ukázat ještě ty hry, jaký tam jsou? Počkej, já jsem to viděl, pro mě to je Devil May Cry, není? Byl tam Deus Ex vůbec? Jo, byl tam taky Deus Ex. Tak jo, Wolfenstein, tak Deus Ex. Tak já řeknu Devil May Cry 5. Hele, jo, já se strašně nevím. Jo, až takhle budeme váhat? No jo. Já samozřejmě mám rád váhcí. Je to samozřejmě Deus Ex. A hodně tomu... Mě zmá hodně... totiž ta červená, víš, že... Jo, decentně, že to je vole... tak. Hele, samozřejmě to ten vizor, že jo, který... Ale vidíš, tohle bude jednoduchý. Jo, jsem řekl, že ty oči, tyhle. To dělal na schválu, viď, aby se to tady znehodnotil. Ne, to zase nebudu to vidět. On zahraje hloupýho. Nehraju, jsem ti navejtil. Ne, nehraju hloupýho. Já jsem, nech to. Ne, samozřejmě bylo to rozehřívačka, je to Adam. To Adam. Dobře. Zamá to má 12. první hra. Samozřejmě, čím víc jich odkrojíme, tím snaží to v průběhu času bude. Tak pojď, pojďme dál. Co je tohleto? Wolfenstein. Docela dobrá kvalita. Když se podívá ten výraz, někdo, že bych unavený, trošku opotřebovaný, zničený životem. To je Wolfenstein? Blaskovič? Wolfenstein? Jo. Ne, to je Devil May Cry. To je Dante. Je to docela jako high poly, takže to bude novější hra. Tak ty vole, teda Virgil, počkej, ne, končím, no jasně, je to Devil May Cry. Jaký byl rozdíl mezi Virgilem a Dantem? No, tak, ale počkej, tak Virgil má bloďatý vlasy? Ne, to je Dante. Dante ne, má bloďatý, počkej, ne, bloďatý, má kvíš šedivý. No, nebo šedivý. No jo, hele, šedivý. Hele, to mě neskoušej, ale je to Devil May Cry. Jo, Devil May Cry, ty říkáš. Já říkám Wolfenstein.
Ty samozřejmě, jelikož tady Mr. Honza je ale víš, imprinted. Co mě tam trochu zmáklo? Ale je fakt, já jsem se třeba nikdy nevšiml toho obočí levýho, že je jiný než to pravý. No, to je pravda. Takový zvedlý, to je že takový, jo? Na druhou stranu... Takže fantazii mi to přišlo. Ale, tak to je spíš, to není jako obočí, no takhle, jasně, že to není to... Dělá to na svícení hodně to zvedlý, trošku. No. To na svícení z pravý strany je trošku odlišný, ale je to přece už jako že starší varianta BJ, který už vlastně v tom kolosu vypadá dost jako zničeně a unaveně. No. Takže jste vlastně jedna teďka, oba dva. Pohodička. Jedenáctý kousek za náma. Tady to bude asi taky celkem jasně, jednoduchý. Já jsem bohužel vybral stylizované fotky. Jasně, Vokum. Klementína. Postava, která měla celkem zajímavý výrazivo obecně. Pokud si vzpomínáte zvlášť na tu první řadu, že kdy byla ještě malá, tak byla jedna z nejlíp napsaných postav obecně. Nejenom teda ve Walking Dead, ve všech těch sériích teleláckých, ale to z nejpříjemnějších postav, který oni vymysleli ve výsledku. No, takže máme tady ještě kolik? Ještě 9 her. Postupně se bude trošku přitvrzovat. Final Fantasy? To je... Jo? Jo, 100%. To je... To je Cloud, ale počkej, byla tam sedmička? Musím podívat. Jo, tak je to Cloud. Já myslím, jestli to není ten, jestli to není z 15. Jo, jasně. Ten... No. No vidíš... A já už taky se to nedám do hlavy. Jména už nemám v hlavě. Noctis, jasně. Myslel, ale je to Cloud, jasně. Je to Cloud. Tady ty velký modrý oči dělají svoje samozřejmě. Mm. Plus ten, jedna věc ještě jako... No, ale spíš to jako řezaný, jako jak to má prostě jako... No, ten art, jako já jsem to, ty vlasy pro mě jsou... Plus obecně takový velmi čistý výraz, jako Japonci, že jsou jako známí dost tím... Moc si nejde nějaký detaily na kůži a podobně, ono to vlastně funguje docela dobře, je to čitelný a je to vlastně dobrý. Tak. Nice. To je taky celkem asi jednoduchý. Tohle je Shigeru Miyamoto. Ne, to bude Last of Us, já jsem myslím, že to bude Last of Us. Jo, to je Last of Us. To je Saturn Diva, to je ten novej mod. Ale má to normálně oči prostě Miyamoto, já tam vidím Miyamoto v tom trošku. To zní jako trošku... samozřejmě je to Link, jo, ale... Je to ale... nějaký rasistický jako ten, nebo ne? Nevím, tak je jako to možná... To je přece hlavní hrdina, to je Zelda, ne? Z tý drahý vzácný kopě. Ne, no je to samozřejmě, a fakt v tom vidíš jako Miyamoto, jo? No jo, já tam vidím. Okej, dobře, no. Já teda moc ne, ale... Kdyby trošku přimouřil oči. A taky by měl třeba hnědý ty oči, jo? To jo, jako, taky má černý vlasy, ale i ty, já nevím, to řezaný jako obočí, ale jo, přijde, že tam trošku. Okej, máte samozřejmě, tady vás nemá smysl školit, je to, je to Mr. Link. Teďka už se trošku zužuje ten výběr směrem do nějakého jako realističtějšího pojetí, které už jsou méně stylizovaný a trošku víc použitelný v praxi. Ty vole. To jsou očka, které jsou takový jako trošku větý. Takový trochu šílený. Trošku vyflákaný. No je to samozřejmě ten, že jo, z GTAčka, ten blázen, jak se jmenuje. Ne Franklin, ale... Aha. No ten, jak má tu kolem dokola. Jo, to je pravda. Jak se jmenuje, já jsem úplně blbej úplně. Prostě. Trevor. No, já jsem záměrně vybral kvůli tomu bordelu, který má na obličeji. Jasně, no. Byla taková volatilní postavička, neusvačený, dobrý výraz. Osvačený, neustále vychlastaný, polosvětovaný. Postava, která byla vlastně jako zajímavá tou nepředvídatelností obecně, že jo. Jakože byla to dobrá samozřejmě dobrý rozdíl. Proti tomu takhle bude vypadat třeba za 10 let, podle mě. To bude moje normální sobotní ráno. No já bych vám něco ukázal, radši ne dneska. Já takhle budu padat, kámo, už tak za rok, protože mě se začíná dělat to, co on má nahoře. Že byš takhle ostrůvek, budeš mít takhle. No to já už právě mám, ty vole. Včera jsem se úplně vyděsil. Proto ten čepec. Jsem byl ze sprchy a myslel jsem, že se zabiju. Trevor Prince, to bude dobrý. Trevor Prince, ty vole. Vlastně barákem. Takže třeba pojmenuji někdy své budoucí dítě. Trevor, vezměň Lantino. Skvělý. Bývá nám ještě... Pět. Ne, trošku méně, šest. Šest titulů. Šest titulů. Co je tohle? Čenu, to bylo celkem jednoduchý kvůli tomu markingu. Tak on má zase ten marking mezi očima. Asi možná, nevím, no, ti to nechci od toho teď házet vidle, měl jsi to jako fakt vyříznout a udělat, zkusit najít věci fakt vepředu, aby ono, tam nebyla ta pozice. Ono najít kvalitní jako šoty už pak není úplně jednoduchý, ale je potřeba se poukázat na to, že ten nejvýraz je vytvořený fakt na míru té hře, že jo, tomu stavu, jak ona procházela. Já musím prozradit jednu věc, jo, na tomhle místě možná, protože prostě já musím říct, že mě se tahle holka hrozně líbí. Je dost jiná. Ona je taková jako jiná, ale jako dobře. Je šílená, jako. Já vím, říkám, dávám stranu, že je trochu blázen, že jí prostě jako jakýsi hlasy našeptávají různé věci, ale prostě mě se vždycky strašně jako líbila. Že jako fakt taková jako moje moderní taková videoherní crush. By the way, super vidět jako dekonstrukt toho obličeje, jak byla natáčená, snímaná, že fakt jako každý pohyb jejího licních svalů, rtů, všeho vlastně docela spadá od té nálady, kterou ta hra pak že komunikuje, což je prostě takový šílený. To bylo všechno promyšlené, to je pravda. No. A se nelíbil ten její pohyb, byl takový jako trošku rozevlátej, vláčnej, to je pravda, no, to je pravda. Taky jsem z toho nebyl úplně nadšený. Ale byla to modelka, zase hezký, že to nebyla modelka. Tak, jako není to žádná modelka. No. Přesně, ale jako vlastně. Jo, souhlas. Dobrý, jo.
tak pojď, už jsem zvědavý. Posledních pár her, to je celkem asi taky jasný. No to je ten Devil May Cry konečně. Nějaká jizva, nějaký vyšílený oči. Ještě mi tam jenom ukaž ty hry, prosím. Aha. Co tam může být? Počkej, to není Detroit, to může jaký večer ještě letíš. Musíš Detroit? Proč musíš Detroit? Ukažne to. Ne, jo, to je Witcher. Je tam ta jizvička a my ty oči kočičí. Ale za první ty vole, ty Devil May Cry. Jo, ale jo, máš pravdu. Že ono to pak spadá do čeho. Tohle je dobrý, tohle jako... Tohle je dobrý, no. Tohle tiž mu bere jako velkou osobnost bez té jizvy, to byl fakt problém. Když nevidíš pousy, když nevidíš pršek. Hele, jako zase, já ti taky to nechci házet vidle, ale vlastně možná by to bylo lepší bez těch titulů. No to určitě. Hádali, jako To možná. To by možná bylo lepší. Tak víš co? No tak pojď ten, tak jasně, pojď nám ten závěr. Jasně, tady protože furt tam ještě asi 5 her nebo 4 hry. No, tak přeskočí vždycky tu. No. Ne, já to si to vymažu, počkej. Jasně, to je, ale docela, to je docela dobrý, možná. Jo. Já jsem říkal, že bez toho by to bylo jednoduchý, ale... Bez toho by to bylo zase moc. Tohle bychom nepoznali. No dobře, ale jako no já, ale bylo by to zajímavější, jo. Víc byste zkoumal. Takhle prostě jako jo, vidíš ten Twitter, vidíš tu cenu. Jasně, super. Takže jo takže tohle je podle mě Geralt. To jste no jo, jste chytrý, jsem se to poznali. Jo, je to Geralt. No, je to Geralt. Ale to co si říkal, dobrý, že když mu odebereš velkou část toho obličeje, tak vlastně ztratí ty jeho jako signature prvky, že jo, který on mýval. Přesně. Kromě toho. Jasně. Kromě toho trošku? OK. Co je tohle z toho za oka? Jasně. Docela památný oči taky do jistý míry. Docela svěží, čerstvý. Ano, a už jsme trochu hajzlových řek. No tak tohle může být ten Detroit, no, ale jako který, já jsem tam čekal trošku jinou postavu. Já jsem taky čekal jinou postavu, ale... Přemýšlím. Tohle právě si myslím... I ten, nejenom ty oči. Taky by to mohl být ten... Ten Devil to nebude. Nejenom ty oči, koukejte na ten obraz toho. To může být člověče taky Last of Us, jako ty vole, ale tam teda nevidím. Je tam nějaký bordel na tom obrazovce a není to daný nutně jako špatným rozlišením. Je to daný... Jasně. Tou hrou. A tahle postava, jak bych to popsal, nebyla tou komunitou přijatá jako úplně typická postava. No tak to už je jasný, co řeknu. Jo, takhle. Ale to není ona. To přece není ta. Ta svalnatá Abby. Ona vlastně mohla být Abby, věď, no. Je to... Jo, to je ta její přítelkyně, tý. Jo, takhle ještě. Čí? No, Ellie? Ta Dina? No, to vůbec. Není to ona? Neměla tmavší pletěžičku. Ta Dina je prostě taková italská předkama, tmavý obočí, no, pyhy takový. A co ty do toho vlastně teď kecáš, ty vole? Hele, ale počkej. Já jsem navádím správným směrem. No právě, jsi nás pánou, ty vole. Nesválíš, ty jsi jako ten Pavel Zedníček, ty vole. Pavel Zedníček, ty vole, jak se to jmenovalo? Hele, prostě, hele, úplně jako dedukcí. Last of Us 2 má mnohem detailnější a kvalitnější obličeje. Tohle je Kara z Detroitu. Kara z Detroitu, OK. Jo, ale jako... No ne, já bych se na to, jako, nevsadil bych se na to. Mm-hmm. Já myslím, že Zdeněk bude pozná hnedka a ty nevím, jestli on zase si hrál. A bude se proklínat, jo? Ne, to ne, asi. Je to silný. To je silný turnál. Ty vole. Ty vole, tak ale to je ten vizor dobrý. Na straně, jak mu nám ještě dával, nám tu stopu. Jo, ten vizor, je to pravda. Je to... Dobře. Já co vím, tak tu postavu, tu silín nepřijal jen tak jako někdo, že lidi vlastně neměli moc rádi jako typickou postavu, že vlastně není moc sympatická, je taková jako striktní, dost jako rigidní vlastně. Jo, takže... Ale tahle se mi třeba tolik nelíbí jako Senu, ale vlastně jako byla mi docela vlastně sympatická. Jo, zase to, no... Je to prostě jiná postava. Já to nehrál, no. Tak bylo... jako necítím se úplně trapně teď, ale jako měli jsme to poznat. To ne, my jsme s tím Zdeněkem strávili docela času v Returnálu. Já dokonce nedávno jsem hrál to DLCčko. Total. No tak ty vole. Tak pojďme dál. No tak tohle je jasný, to je dost high poly, hodně detailní. Samozřejmě podotýkám, že tady to není úplně fotka ze hry, je to jako velmi kvalitní render. Takže Wolf Among Us. Jsi blbej. Ne, tohle je Last of Us, ale zase je to, jako je to Joel. Je to Joel. Jo? Fakt jo. Fakt, ne, to a není to Tommy třeba? Ne, Tommy to není. Ale... Ležel si poznal, že to je Joel, kromě toho, že tady jako ošuntělej starý. Komplet, tak. Celý, prostě oči, víčka pod očima, obočí, nos, takový je prostě. Asi jo. Co to bylo za trik? No protože já si jako skovávám tu bílou, jako abych sem prostě jako si představil, že to jako koukám. Je tak, že koukáš mimo těch očí. Asi to je, Joel. Je to Joel. By the way, tady ten art je přímo z ArtStationu jejich lead character artisty, který má krásný portfolio. Jenomže mám takový pocit, že oni jsou i ve hře tyhle modely, v takový ty galerii. V té galerii, nejsou použitý přímo gameplay. Prostě, tak no. Ale ty se můžu prohlížet. Takže když hodím celým ksichtu, tak ono má nepoznávám skoro. Jo, vlastně to mě poznat, než to byl. To je prostě v té hře vypadá jinak. Trošku jo, no. No ono je pravda, že tady s těma dalšíma vlasama podle mě vystupoval akorát v těch jako flashbacích, ne v té scéně na začátku, kde se ho vysloveně potkal. Asi jo. Teďka by se měli mít poslední dvě postavičky. No, tak tohle je...
tak může trefit do to je. Fakt jako ta kara, ale nahoře... Tohle jsou dvě postavní a my máme říct ty dvě různé hry. Jsou to dvě různé hry, tak. Jako no tak dole je to ta kara, to je určitě. A to co nám tam zbylo? By the way, ta kara má... Do dneška Detroit má jeden z nejlíp udělaných očí ve hrách, pokud jde o detaily zorniček. Jo, což je, když se podíváte na ten rozbor, tak vývojář obecně z Epiku, lidi, co produkují engine, se shodují na tom, že jsme vlastně narazili do nějaké jako míry na množství detailů, který můžeme v těch očích vyrobit. To skrz to, jak jsou oči komplexní, že? Jak se jako měnějí v průběhu jako zoomování na věci a podobně. Ale ty oči nahoře jsou super. Jsou taky dost hezký. A to je ten Devil May Cry, asi jo, no. To bude Devil May Cry, jasně. Hele, tady to je postava Trish z Devil May Cry. Já jsem záměrně nechtěl používat Danteho, protože jasně, to je taková jako typická postava. Protože jsme jeho jako přimouřený oči, že jo, vy je tý starý, unavený, tak nejsou úplně... A i mladý Dante je v těch nových. No, to je pravda, no, to je fakt. Ale jasně. A je to samozřejmě kara. A doporučuju právě se podívat ještě na nějaký dekonstrukty toho, jak to dělal Quantic Dream s těma očima, protože je to dost zajímavý. A jsem zvědavý, co se bude s očima dít dál. Ono simulovat oči nebude úplně snadný ve výsledku. To ano. Já si pamatuju, když vznikal Beyond a měli tam Ellen Page, teda Eliota Page, tak vlastně tam na tom demonstrovali to, jak to dělají. Jak dělají snímání těch zorniček. A oni to nějak prostě jako přesně, že jako zjistili, že když pohneš okem, tak se ti drobně pohnou jako svaly kolem toho oka. A oni to jako... dekonstruovali tak, že prostě byli schopni říct, jako jaký svaly se ti pohnou, když pohneš okem doleva, doprava, nahoru nebo dolů. Otečkovali to, snímali to normálně prostě při performance capture, na základě toho prostě odpočítávali to, kam se hýbou ty oči. A díky tomu prostě oni byli schopni dělat to těkání těma očima, tak jak to ty herci prostě jako skoro až přehrávali, ale vlastně díky tomu, že se hýbali ty svaly, tak díky tomu prostě oni byli schopní říct pak tomu modelu, aby se hýbal adekvátně. Což mi přišlo jako fakt jako super řešení. Je to extrémně vlastně náročný na to, co to přinese. OK, u her jako je to vlastně tam to smysl jo, má, tam jo, tam total. Jo. U většiny normálních her, kde nevidíš tolik jako nebo nemusíš číst emoce postav nebo nepotřebuješ číst, tak to tolik smysl nemá. Na druhou stranu pak jsou tady ještě druhý extrém, to jsou třeba sportovní hry, které byly dlouhodobě extrémně špatný, pokud jde o nějaký výrazy a oči obecně. Typickým příkladem, který se hodně používá jako směrem nějakého posměchu, tak je třeba NBA 2K. Typicky nějaký 17, ty postavy vypadaly, jak kdyby to byly prostě ukrojený hlavy z jiných her. Když máš to krásný vymodelované tělo, který jasně. Je silný, dobře se hybe, pak takový ty diletantský obličeje, kde vypadá, jak kdyby bylo pohodlné. Ale to pak vylepšil. To se starý dobrý Virtua Tennis, jako od Segi, ten byl úplně geniální. Tyjo. Myslíš, že jsi mě třeba porazil v tom? No tak dobře, tohle bylo na automatu, už byl teda trošku vyžvíkaný, ale jako já si to dneška pamatuju na tom Dreamcastu, když jsem to dal prostě přes ten VGA jako box, nebo jak se to jmenovalo, prostě na monitor 800x600 to běželo, to bylo v 99. Ruská jako to zjevení, jo. A tam prostě v tom Virtua Tennisu fakt chodili, ten Jim Courier tam chodil po tom kurtu a já jsem ho mohl vládat. Jako. Neuvěřitelný, to je tak realistický. Ono se to trošku změnilo za tu dobu. No, a hodně se to ještě změní, ale myslím si, že ty skoky nebudou tak veliký. Tohle vypadá jako nějaká jedna česká herečka, známá, ale mladá. Ale teď já přemýšlím, která. No, dáme se, jestli nemají nějakou, nebo jestli neměli jako předlohu právě někoho tady z Čech. Jako z Čech, no. Bohužel. Už bych si vzpomněl, to je jedno. Co, vzpomněl jsi? Vzpomněl bych si, ale už je to. OK, nebudem přemýšlet. Tak bylo jednoduchý, to jsem se hodně podcenil. Já jsem chtěl být trošku jako tvrdší hajzl. Příště přijdu s něčím jako nějakým heavyweight prostě. Ale my jsme jako si neudělali pár chyb jako úplně studných, no ale tak to, hele, nemusíte to. Ta první byla strašná, ty. No tam já chybu. No já, ale pak. Ty jsi zase Baskoviče, tak to zase. Ne, příště bude něco lepšího a bude to nějaký hrozný zmar, který si přichystám pro vás. Dobře. A pak samozřejmě budu zase mít radost z toho, že jste selhali ve všem. Okay. Můžeme třeba, já nevím, hádat postavy podle prstů. Hele, já jsem měl v plánu podle zadku a prsou. Podle zadku a prsou. Ono bohužel jako nějaký high jako polyshotů zadku moc není. A když se na to zaměříš, tak vlastně tolik jako signature zadku není ve hrách, aby si je mohl jako skutečně používat jako... Pár jich znám, ale ti to nebudu říkat nahlas. A jaký? No, Nathan Drake třeba. Má plochou prdel jako chlap, ne, protože má ty džíny. Ale třeba Chloe z Uncharted má celkem jako výraznou figuru, když to můžeš pak jako, když to jako hledáš. No ale tak to budou zase jako jiný hádání. Ale tohle už jsem chtěl jednou přinést a ukázal, že to není tak snadný, jak jsem si myslel, protože si řeknu, že se každý má něco, že něco někdy vyčíní. No bez těch her, nebo kdyby se na začátku ukázal, jako jaký hra bychom tak jako zapamatovali. Já jsem vás trošku rozmazlil. Ale pak bohužel, prostě, no. Přesně, tím jsem nás trochu rozmazlil, ale jako dobrý, a super. Bohužel, no, bohužel, příště, že oni budou diváci jako smutný z toho, že tady nebylo žádný kňourání a podobně, ale to přijde. Někdy já se to pak nevyberu. Já říkám jako z nějakou ještě nějakou daní tady. My si tě pozveme. Jo, dobrá díky, práce. Tak jo. Uf. Tak díky za tohle téma, za tenhle ten kvízek, no a my se posláme dál na ploše a časové ose tohle vidcastu a pojďme na ten rozhovor.
Naším dnešním hostem je David Broček ze studia Digital Mosaic Games. Vítej u nás, Davide. Ahoj. Díky za pozvání. Moc krát díky, že jsi přijal toto pozvání. Budeme si s tebou povídat o tvé tvorbě, o tvých hrách, o vašich hrách, protože Digital Mosaic nejsou jednočlenným studiem. Tak já tě možná ze všeho nejdřív představím, pokud by tohle jméno nebylo našim divákům povědomí, aby si udělal takový profil, takový medailonek toho týmu, co vlastně děláte, kdy jste se dali dohromady a tak. Jo, tak my jsme vlastně začali zprvu jako dva lidi, protože my tvoříme vlastně point and click adventury a to je taková celkem malá skupina lidí, která se o tohle zajímá, taková malá komunita. A právě na jednom fóru tady té malé komunity jsme se dali dohromady s tím jedním vlastně kolegou z Německa. A potom, když jsme postupem času potřebovali víc lidí, tak se k nám přidali potom ještě dva kolegové z Ameriky. Jeden, který nám dělal zvuk a hudbu a zvuky, a druhý nám dělal korekturu angličtiny. A teď už teda v dnešní době už píše přímo jako i dialogy a je takový jako my dva vlastně píšeme ten příběh většinou spolu. A pak programátor z Itálie, což je další mezinárodní člověk, a pak ještě, aby to nebylo málo, tak máme kolegu z Irska, který nám dělá taky grafiku, se mnou dělá. To zní opravdu jako takový moderní mezinárodní tým. Vy jste ale nevznikli v době pandemie koronaviru, ta historie je samozřejmě delší. Nicméně, jak na to pohlížíš vlastně, než se dostaneme vůbec svým projektům, na té spolupráci? Předpokládám, že nesedíte společně v jednom kanclu, ale pracujete na dálku. Viděli jste se třeba všichni? Ještě jsme se neviděli. No, ti dva Američani jsou nejlepší kamarádi, takže ti se viděli. Jasně. Ale my všichni ostatní jsme se viděli maximálně na kameře. Mm-hmm. Ale neviděli, no. Jako ona tak online komunikace není tak těžká, jako spíš ty časové posuny jsou celkem špatné. Když máme meetingy, tak já začínám v 7 a kolegové v Americe vstávají třeba někdy a podobně, jo. Takže to je jenom jako těžký skorigovat občas, ale většinou my si spíš zanecháváme prostě zprávy a takhle komunikujeme a pak si odpovíme prostě, kdy můžeme. A takhle jsme vydali jednu hru a jsme na půl cesty na druhou, takže já myslím si, že to není jako problém. Jasně. Je pro vás dělání her full-time job, nebo jenom pro některý, nebo pro všechny, nebo pro nikoho a každý máte svoji jinou práci, svý civilní zaměstnání? U nás v týmu zatím to je pro všechny jenom koníček. Zatím nikdo jako nezahodil práci a nedělal jenom na té naší hře. Ne? A je to současně ta ambice? Změnit to na plnohodnotnou nebo na zaměstnání v pravém slova smyslu? A nebo tohle je vlastně rovina, která vám vyhovuje? Mít svůj job, v něm odvíjet svoji práci a pak se prostě možná trochu i uvolnit a udělat jinou práci prostě ve hrách? No, ono jako ono je lepší samozřejmě, když člověk se může soustředit jenom na to jedno, že nemusí si říkat, jo, dobrý, jak dneska půjdu do práce, teprve pak budu pracovat na hře a podobně, ale na druhou stranu zrovna u těch adventur, které děláme my, tak tam ten biznis není na takové úrovni, aby člověk to mohl riskovat, že když někdo vyvíjí něco, co je víc populárního, já nevím, nějaký roguelikery a podobně, tak má tam tu šanci, že ten jeho projekt uspěje a může to dělat jako full time. U nás ta šance třeba je, že můžeme být full time, ale stejně pořád jako to není takové, že i kdyby jsme byli jako nejprodávanější adventura, tak pořád stejně to bude na úrovni nějakého jako horšího RPGčka třeba. Nebo tak. Kde se tady bere ten zájem dělat klikací adventury? Je to prostě něco, co tebe uchvátilo jako žánr a proto v tom pokračuješ a našel jsi ty kolegy, který to baví taky? Jo. Nebo co zatím teda stojí? Je to opravdu ta láska k tomuhle žánru? Je to hlavně ono, protože, jak říkám, jako na tom se vydělat moc nedá, takže tam jako není asi moc lidí, co to dělá tímhle způsobem, že by chtěli na tom vydělat, ale... Co je Gilbert? No, ten samozřejmě to má jako... No, já vím, že jich není moc, to já jenom jako... Ron Gilbert hlavně na tom vydělával jako dřív, když to byl, jako když adventury byly to, co se nejvíc prodávalo. Že jo? A dneska samozřejmě, jako, když se řekne, že to prodává on, tak mu to vydělá. Jako, jo? Ale jinak, když začne nějaká nová hra, nový projekt, tak... Málo kdy se stane, že uspěje jako velkým způsobem.
A jinak jako většina těch lidí z té komunity to dělá pro zábavu. Hrozně moc lidí dělá hry zdarma. My jsme třeba taky Metafobii vydali zdarma. Takže jako tam není moc nějaký business model nebo něco. No, chápu. Pojďme se pobavit teda o těch projektech konkrétně, už o těch konkrétních titulech. Padla tady zmínka o Metafobii, budeme se určitě věnovat i tomu aktuálnímu projektu, ale pojď nám tak trochu říct v rámci těch pixel artových point and click adventure, co jste teda vytvořili, co chystáte a jestli je tady nějaký spojovník, nějaký ještě jiný motiv, co vás vlastně jako baví na těch hrách, nějaký typ atmosféry a tak. Jo, no my jsme teda on začal tak, že ten kolega z Německa, Tolga Oček, on byl, nebo je vlastně, on je grafik převážně a on měl takový sen, že chtěl prostě, že měl návrh na hru, ale nevěděl moc, jak napsat ten příběh tomu. Takže on jakoby prakticky už udělal určitou grafiku k tomu a ukázal lidem, jako co ho napadlo za ten příběh a já jsem mu na to odpověděl a takhle jsme se dali nějak dohromady. A věděli jsme, že chceme dělat tady vlastně ty adventury, které se hodně podobají těm klasickým hrám z 90. let, a hlavně graficky. A ta Metafobie nás nejvíc, jakoby naše největší inspirace byl Gabriel Knight, jestli znáte. Určitě. Původní samozřejmě. A takže to byla taková jako naše největší inspirace. No. A takže takhle my jsme se k tomu dostali a jo, a chtěl jsem teda říct, jako, že spíš jako takové serióznější adventury jsme dělali, nebo tohle a vlastně i ta druhá adventura je taková víc jako serióznější, taková spíš temnější, taková atmosférická, no, něco jak ten Gabriel Knight. Jasně. Takže asi se nedá úplně říct, že by tam humor nebyl, předpokládám, že nějaký jako no, v každé vtipy adventuře tam vždycky něco, nějaký vtipy jo, jsou, ale takový příznivější, jasně, chápu. Když jste Metafobii vydali a ty jsi říkal zdarma, jaký přišel ohlasy? Co jste si z toho vzali pro Castle Nordstein, což je samozřejmě ten další projekt? Bylo něco, co třeba ti otevřelo trochu oči, co jsi nečekal, nebo naopak, co tě velice potěšilo třeba? Ne, jako dozvěděl jsem se hrozně moc věcí, co bych právě vůbec ani nečekal. To byla vlastně moje první hra, kterou jsem vydal jako víc seriózní, než nepočítám nějaký jamovky předtím a tak. Rozumím. A bylo hrozně zajímavý sledovat ty recenze a jak jsou lidi hrozně rozdílní a u té Metafobie byl trochu takovej, nebudu moc říkat, co se tam dělo, ale ten konec byl takový možná kontroverzní ve smyslu, že jakoby ten hráč, ne každému se to mohlo jako líbit, jo? Nebylo to jako nic urážlivého, nebo tak spíš jako, že člověk čekal třeba, že se stane něco lepšího nebo horšího. A s tím se potýká spousta her, že u těch velkých, jako já nevím, Fahrenheit od Davida Cage, prostě skvěle hodnocená hra, která ale taky narazila ve své době na velice jako polarizující závěr. O něm spousta lidí říkala, ta celá hra byla super, strašně se mi to líbila, ten konec ten mi to úplně zkazil, nebo naopak konec ten mi to povýšil. Jo, přesně, no a to je přesně to, na co jsem chtěl narazit, no, že jakoby byly třeba na Steamu byly dva komentáře pod sebou a jeden říkal třeba, hrozně se mi líbil příběh, ale hra byla moc jednoduchá. A druhý řekl, až na ten blbej příběh se mi líbilo, jak ta hra byla challenging. No tak to je skvělý, protože z toho si hned člověk odnese jako to, tu zpětnou vazbu a ví, jak to udělal příště. No, takže to bylo takové, jako, že nemůže člověk každému dělat radost. No. Ale jinak nás překvapilo, že to mělo docela dobré hodnocení. Má to teď mezi 80 a 90 většinou na Steamu. Super. Na Steamu to jde. No. A vlastně jako jo, vzali jsme si tam hodně věcí, co jsme hlavně nejvíc jsme se poučili v tom v takovém tom project managementu, kdy vlastně u té Metafobie tak bylo takový hrozně punkový, protože nikdo nevěděl, co pořádně dělat, jak postupovat. Prostě my jsme první udělali grafiku, pak jsme začali teprve třeba dopisovat příběh a takové věci, jo? Takže to bylo takový dost každý si dělal, co chtěl a nemělo to žádný řád, no. Teď už víme, jak postupovat, jak efektivně implementovat ty věci do hry, aby jsme to mohli správně testovat a podobně. Ten Dornstein, to už má vyplacená hra, říkám to správně. Jo, že? To mě už zajímá právě tenhle ten přerod, protože samozřejmě, jak jsi říkal ty, pořád to neděláte jako full-time job, ten vývoj, ale přece jenom tohle je taky velký zlom. Na jedné straně jste tu měli projekt, který se lidem může líbit, nelíbit, ale platit za něj nemusí, nabídnete ho světu a ten ho může, nemusí skonzumovat a pak řekne, co na to. Ale
udělat ten další krok do té komerční sféry, už si říct o ty peníze, to samozřejmě vytváří určitě na vás jako na autory větší tlak a na druhé straně větší očekávání u zákazníků. Jak mi řekni, jako, jak jste k tomu rozhodnutí třeba dospěli, jestli jste o tom uvažovali, jestli to bylo jako no-brainer, jistá věc, jo, chceme to prostě povýšit, přinést něco víc, ale říct si i o peníze, nebo jestli jste byli fakt dost na vážkách, jestli prostě na druhé straně to očekávání a ten tlak za to budou stát. No, u té metafobie to byl takový zvláštní případ v tom, že my jsme začali tu hru, jakože jsme od začátku věděli, že to bude free, protože s tím Tolgou jsme byli oba takový jako velcí fanouci toho Gabriela Knighta a pointa té hry byla, že měla být spíš jako kratší a měla být prostě taková takové vzdání holdu právě té Jane Jensen, jsme si říkali, že jestli si to někdy zahraje, tak to bude mít radost. To byla autorka Gabriela Knighta. A zahrála? Prosím? Zahrála. No to nevím. No to... Neposlali jste. No já jsem se na ní zapracoval. Já jsem se na ní snažil. Dobrý den, tak jsme se tady. Tady David, už jste hrála. Já jsem hledal na ní nějaký kontakty a myslím, že jsme to nenašli a pak už jsme to neřešili. Ale jako pointa prostě byla v tom, že jsme to chtěli udělat spíš jako, že to měla být taková ta jenom takový ten fun projekt, neměli jsme se tím nějak stresovat, mělo to být od srdce, nechtěli jsme tam prostě rvát něco, jsme říkali, jo, tohle se lidem nebude líbit, jo, to by se nekupovali, tak jsme prostě to udělali zadarmo. A pak postupem času, jak ta hra jako byla lepší a lepší, pak jsme tam začali přidávat i ten voice acting, se kterým jsme vůbec nepočítali na začátku. Tak jsme pak jako si říkali, ta hra vypadá jako dobře, to bychom možná mohli prodat, ale nakonec jsme se shodli, že jakoby takový to srdce od začátku by se rozbilo, kdyby jsme jako, jo, že najednou prostě jsme viděli, že na to můžeme vydělat tady prostě, já nevím, $100 nebo prostě nějaký strašně malý peníze, že jo, tady v tom biznesu těch adventur, tak jsme si řekli, že prostě to necháme tak, jak to je a že až ten další projekt bude jako že budeme vědět už od začátku, co chceme dělat a zapracujeme na marketingu a tak, protože u té metafobie jsme i marketing úplně zahrabali. My jsme tu hru vydali a jako první třeba i jako měsíc třeba vůbec jako nikdo o tom nevěděl, až pak když jsem tam nějaký youtuber si to zahrál, tak se to jako dostalo, že lidi to viděli nebo na fóru jsme to zmínili a my jsme to první ani neměli na Steamu, tam jsme to dali až pár měsíců potom, takže bylo to takový hodně punkový, no. Zní to tak. No a teda ten přerod k té komerční věci Castle Dornstein, tak to prostě bylo něco, co už jste si jako řekli, že jako to, tak už to chceme, teď už to prostě bude trochu něco větší, bereme to víc vážně. Všichni s tím souhlasili a prostě šlo se do toho tímhle způsobem. Jo, protože my jsme vlastně, tak nějak mně přijde, že tou metafobii jsme dospěli, ono přece jenom se to vyvíjelo asi 3 roky, takže za ty 3 roky jsme se toho hodně naučili. A najednou jsme zjistili, že jsme schopni udělat něco celkem dobrýho, tak jsme už jako se toho nebáli. No, předtím to bylo i takový, jako, že no, proč bychom si za to brali peníze, když jsme jako amatéři, prostě není to tak dobrý a tak jo. A hlavně v té komunitě, jak jsem říkal, té Adventure Games komunitě, tak tam je právě hrozně moc lidí, co přidává ty hry zadarmo, právě jenom jako, že to je takový jako od komunity pro komunitu. Jakože to je zvyklostí svým způsobem třeba trochu. Takže jako za ty peníze jsou často fakt jako takový ty spíš lepší projekty, kvalitnější, to jsme nečekali na začátku, že to bude mít takovou kvalitu, jakou to má. No. Pojď nám říct teda víc o tom Dornsteinu, ať už se o tom nebavíme, jenom tak obecně, ať si řekneme, co je to vlastně za hru, co od ní hráči můžou očekávat, je to něco temného, něco trochu mysteriózního, pojď nám prozradit nějaký podrobnosti o tom příběhu. Takže Castle Dornstein se odehrává v roce, v půlce 19. století v severních Čechách a odehrává se právě ve fiktivním hradu Dornstein, rodu Dornsteinu, taky fiktivní. A vyhrajete za postavu Hemlocka, což je knihovník z Pražské univerzity. A my jsme pro naši hru vymysleli takovou jakoby, zvláštní formu latiny, která jakoby, funguje jenom tam. A pointa vlastně té hry, nebo ta premisa té hry je, že vy jste byli pozváni tím Lordem Dornsteinem přeložit jednu knihu, která byla právě napsaná jakoby v tady té zvláštní formě latiny a vy jako jeden z mála lidí v Evropě ovládáte ten jazyk, tak proto jste byl vlastně pozvání tady na ten hrad tak trochu takovým jako drákulovským způsobem, jo, že si vás tam jako pozvou
a časem se začnou dít nějaké věci, ale není to úplně tak, tak temné jako Drákula, je to spíš, je to takový, jak to nazvat, je to hodně inspirované gotickýma knihama nebo gotickou literaturou, ale zároveň je to takové víc jako do reálna, budou tam nějaké historické prvky, ale a to, jakoby to nadpřirozeno tam bude spíš takové jako nejasné, jo? Takže když se tam něco stane, tak nebude to jako, že tam uvidíte lítat duchy, ale prostě ten hráč si jako sám musí přijít na to, jestli teda opravdu se tam něco děje, nebo se mu to zdá, nebo se to dá nějak, jak Scaliová prostě to nějak vysvětlí vědecky a takhle, no. Takže to je jakoby ta premisa té naší hry. Hmm. Jaký to je spolupracovat s lidma z zahraničí, z Ameriky, z Itálie a pracovat na hře, která je zasazená do jako reálí, které jsou vlastně známý bytostně tobě a možná ještě týmu německému kolegovi, protože přece jenom ta historie a podoba hradů a ten tak dále. Ten už nám teda jako... na tomhle projektu nedělá. To aha. Je ten, co byl šestý a teď už je nás pět. Jo, takhle, rozumím. Aha, no tak přesto, tak ale ta otázka pořád vlastně jako funguje. Co na to říkají ostatní kolegové? Jako mají to ponětí, zejména třeba testy Ameriky, že? Protože pro ně prostě středověk, to je ten, takový ten hrad na tom stripu v Las Vegas, že? To je jako středověk, jako takový ten Disney zámek. Castle, jo, přesně. Jo, no. Tak co na to říkají, nebo jak se do toho dostali? No, tohle z toho mám hroznou radost, protože... Ano, úplně původně, jak my jsme vydali tu Metafobii, tak já jsem už mezi tím jako psal tady to, tady tenhle nápad na ten Castle Dawnstein. A já jsem původně to chtěl v vozovkách prodat nějakému studiu tady v Česku, jakože kdyby měl zájem z toho udělat jako čistě českou hru. Já jsem chtěl udělat prostě takovýho prostě poldu, jako něco, mm-hmm. jakože, že to bude prostě fakt jenom česká adventura. Protože se mi líbily, že jak vycházely fakt jako ty české adventury dřív, takže jsem to chtěl tak nějak vrátit zpátky. No, obepsal jsem úplně všechny v Česku, co jsem našel kontakty a vůbec nikdo to neměl zájem, přirozeně. A tak jsem to pak nějak nadhodil klukům od nás ze studia, protože jsem si říkal, že by o to třeba jako oni zájem neměli a řekl jsem si, kašu, teda na českou adventuru uděláme prostě normální anglickou a měli z toho strašnou radost, jako viděli to, říkali, jo, to se mi líbí, super, a ti Američani právě říkali, jo, strašně se mi to líbí a úplně studiou si prostě nějaký český folklor a takové věci. Fakt? A mám z toho hroznou radost. No právě ten kolega Steve, který se mnou teď píše dialogy, no teď už skoro sám píše všechny dialogy, tak on si právě hrozně jako studuje tady ty věci, že tam se tam nějaký třeba zmínky o Vodníkovi například a tak, takové jako české, jako zase jako jenom takovým tím folklorovým způsobem. Rozumím, ale přesto. No. Nebude tam běhat žádný Vodník. Jo. Rozumím, jasně. Ale právě jsme tam chtěli nastrkat tady takový ty český věci a jemu se to líbilo to hrozně jako studovat a číst si o tom a pak vždycky přišel s nějakou fotkou, nějakým Wikipedii a říká, jo tohle, je to ono, můžeme to tam dát, říkám, jo, to je super, prostě dej to tam. On by to mohl být i docela takový příjemný mix v tom, že jako spojíte to nejlepší z obou světů, že nabídnete vlastně něco, co tady se hráčům líbí, ty reálie, něco, co nám bude povědomí, ale zároveň na to někdo bude nahlížet tou mezinárodní optikou, takže to nebude zatížený na to, že to je jako bytostně nutně česká hra, ale současně se asi nestane to, co se u těch cizích projektů stává, když jsou zasazený do nějaký země, že by tady všichni jako z toho měli křeč a říkali, tohle je chyba, tohle přece nikdo nepochopil, protože tam je nějaký český vývář, který ty nápady může prostě korigovat. Jo, mně spíš přijde, že poslední dobou, no za poslední roky asi od dobu, kdy vyšel Zaklínač, takže takovýto povědomí slovanského folkloru se dostal i jako mimo tu střední Evropu. A tak to si myslím, že jako pro ty lidi bude i jako něco celkem novýho, ale zároveň takový, jako, že to nebude úplně mimo. Či už to není taková super exotika, nebo no, jako, jo, která jo. by tě odrazovala, když ti to nic neříká. Přesně tak. Mně to vlastně napadlo, že vlastně ve spojitosti s tím Zaklínačem právě, že všechny takový ty potracenky a takový ty vlastně jako postavičky různý, které tam jako jsou a klekánice nebo prostě nějaký morény a tak. Takže jako vlastně, že by to mohlo fungovat a mohlo by to bavit. V jaký fázi teď Castle Dawnstein se nachází? Co máte hotový? Co vás čeká? Jak dlouho to všechno bude trvat? No, my jsme vydali demo, ano. Ale to už je teda dlouho. To bylo minulý rok na podzim. Mm-hmm. A teď vlastně ten... Ta hra bude mít 4 dny a teďka jsme na
budeme teď pracovat na třetím dnu prakticky, no. Takže jdeme tomu v půlce. Dokážeš odhadnout, jak dlouho to teda ještě může zabrat? Než... Vůbec nedokážu, protože ta práce je strašně, strašně náhodná. Někdy třeba měsíc neuděláme skoro nic a pak třeba během týdne uděláme víc práce než za půl roku. Jako, že to je strašně těžko, protože každý, jak má tu jinou práci a někdy někdo čeká na někoho, než něco dodělá, než může začít to svoje, jo? Že třeba děláme určitou grafiku, kterou tam nějakou animaci, třeba, kterou musíme použít v té scéně a nic dřív se nemůže udělat, než ta animace se dokončí, třeba kvůli nějakému timingu a takovým věcem. Takže je to takový často, že se třeba na někoho čeká, nebo něco se musí dodělat, nebo se musí třeba dopsat něco, musí se tady tohle zkontrolovat. Není to tak jednoduchý. Ale předpokládám, když je na ten projekt teďka někdo zvědavý, nemůže se ho dočkat, nalákalo ho tohle povídání, že ta demo verze je pořád k dispozici, je pořád relevantní na nějakou ochutnávku toho, co chystáte. Jo, tam se toho, na ty demovce se toho zas tak moc nezmění. Jo. Tam se pak jenom přidá nějaký lokace navíc, protože my jsme vlastně chtěli, aby ta hra nebyla úplně přímo jako open world, ale pro mě byla i velkou inspirací Black Mirror, Pošel smrti česky. Jasně. A mně se tam líbilo právě, že ten svět byl takový jako třeba větší, takže třeba i ten hrad nebo panství bylo jakoby takové, jakože se dalo prozkoumat, dalo se třeba na půdu a tak. Takže v tom hradu bychom chtěli mít jako takové ty, já tomu říkám jako useless locations, jakože tam jako nemusíš vůbec, ale prostě pokud tě to zajímá, pokud si ten hráč chceš, můžeš tam jít, najdeš tam třeba zajímavé věci a tak. Jasně. Jako třeba historii a podobně. Takže to bychom chtěli, no. Takže refresh demo verze prostě přijde. No jo, určitě. Jako bude tam hodně, my právě teďka děláme jakoby tu hlavní strukturu toho hlavního příběhu a pak na to bude nabalovat ty vedlejší, nechci říkat přímo sidequesty, ale takové věci, že tam prostě se můžete podívat někam, najdete díru ve zdi, podíváte se tam, jo, ale s příběhem to jako, s hlavním příběhem to nemá nic společného. Řešili jste nějak obtížnosti hádanek? Ty jsi zmínil, že když jste vydali Metafobii, že tam právě přicházeli ty různý a na sebe spíš, nebo sobě si spíš odporující nějaký komentáře, tak testujete to na sobě, na svých nějakých kámoších, rodině a tweakujete to nějak? Tohle je hrozně řešíme často a hodně, to je jedno z takových největších témat u nás. A je to strašně těžké, no, jako udělat, protože na jednu stranu, protože tu hru budou hrát i veteráni, kteří viděli úplně všechno a dokážou zvládnout prostě všechno levou zadní a budou říkat, že to je jednoduchý, když prostě jim nedáme žádný challenge. A na druhou stranu pak to budou hrát lidi, kteří třeba v životě ani žádnou point and click adventuru nehráli. A budou z toho frustrovaní. Takže je to strašně těžký a my se spíš snažíme dělat naše hádanky, já nevím, jestli to má přímo nějaký název, ale já tomu jako říkám takový jakoby out of the game hádanky. Jestli znáte třeba v různých starých adventurách, hlavně jste většinou potřebovali nějaký papír a tušku u sebe, že třeba jste někde na něco narazili, na nějaký text a museli jste si ho zapamatovat a pak ten text někde použít. Jasně. Takže něco tady v takovém smyslu bychom chtěli zadat jakoby co nejvíc v té hře, protože nám se nelíbí moc takové ty puzzle, které jakoby člověk musí na to přijít nějakou logikou jako ve smyslu, takové ty posunovačky a takové věci. A nám se spíš líbí, když jako člověk u toho přemýšlí spíš tak... takovým jako, jak to přesně říct. Jako detektivně, jakože prostě. Jo, přesně. Máme tam takový malý spoiler, možná máme tam vlastně jeden puzzle, kde se musíte dostat, kde musíte prostě zadat nějaký text a ten text najdete v knize a v té knize ho stejně najdete, jakože musíte zjistit, co to z toho je, co to z toho nejvíc dává smysl. Jo, a takže vy jakoby si musíte přečíst tu knihu a zjistit z toho, co by to mohlo být.
Jasně, je takže to, nejenom opakovat nějaký soused věcí v té hře, ale přesně. Prostě u toho zároveň během těch akcí prostě zkoušet tohle... sám jako si tu hypotézu skládat v hlavě. Něco takového, jakože to je takový spíš jako detektivní práce, než jenom nějaký posunování. To zní zajímavé, určitě. Je tady samým závěrem něco, co jsme nezmínili, nezeptali jsme se tě, nedotkli jsme se toho tématu a ty si myslíš, že by to tady mělo zaznít, nebo že by to mohlo být zajímavý pro diváky, nebo prostě si chtěl, aby, když jsi sem jel, jsi říkal, to je něco, co bych si přál, aby v tom rozhovoru zaznělo? Asi úplně nevím. Tak já možná ještě poslední jako nadhodím. Vlastně souvisel si tím, to, co ty si říkal o tom, že si chtěl v úvozovkách mít z Castle Dornstein takového jako poldu, ale nevyšlo to ve smyslu toho, že to tady český studio nechtělo. Tak ta hra vzniká v angličtině, v univerzálním jazyku. Plánujete i jako českou lokalizaci pro český hráče, nebo prostě vzhledem k tomu, jak je to níž a jak je to podle tvých slov teda samozřejmě velice jako uzavřená komunita lidí, která to chce hrát, tak že se to nevyplatí? Jaký je váš k tomu postoj? Mně by se to hrozně líbilo. Jako jenom zase, i kdyby to hrálo prostě tady třeba 100 lidí, tak by se mi to jako líbilo, že to jako bude mít tu češtinu, ale je to hrozně moc práce. Jo. To je vlastně, není to jenom prostě přepisování jednotlivých vět, ale je tam hodně věcí, co člověk prostě musí se nad tím zdržet a jsou tam i jináčí věci, třeba nějaká grafika je udělaná, že jo, napsaná v angličtině, tak se to musí prostě přepsat do češtiny. Tak jako není to jednoduché, no, takže my jsme třeba i na Metafobiu nám napsali lidi třeba z různých zemí, z Itálie, ze Španělska, že by to chtěli přeložit a právě kvůli tomu, že my bychom, jako, že to není tak jednoduché, že jim jenom dáme text vygenerovaný, oni si ho přeloží, dají nám ho zpátky, ale musíme tam právě jako v té hře přímo přeprogramovat různé věci, předělat věci, tak je to práce navíc a my jsme řekli, že už na to nemáme čas, takže nevím. Jasně. Nevím. No tak chtěl nevypadá bych, to úplně nevím. Nadějně, ale zase nezavíráš předtím definitivně dveře. Ne. Tak možná třeba, když vy projevíte zájem, neříkám, že se to stane, ale že třeba bude pro autory nápomocný, pokud uvidí, že byste o to skutečně stáli, nebo pokud se ty komentáře zjedou. A nakonec konců zmínil si to sám, naše pozdní devadesátky jsou takový začátek devadesátek všude jinde ve světě a adventury tady měly velký zvuk, nebo byly, těšili se mimořádný popularitě a to samozřejmě ty zahraniční, ale i ty domácí, takže třeba by si tě překvapili, myslím, hráči v tom smyslu, kolik lidí by se do toho projektu bylo ochotných pustit za předpokladu, že by tady byla ta lokalizace. Tak uvidíte. Uvidíme, no. Dobrá, moc krát díky za tohleto povídání, za ten rozhovor, že si nás navštívil, poctil svojí návštěvou. Bylo to super, budeme držet palce tobě i tvým kolegům a samozřejmě se těšit na ten výsledek, až si Castle Dornstein zahrajeme. Tak jo, tak já děkuju za pozvání. Mějte se. Stalo. Díky. My jdeme na další téma. Jsme na konci, máme za sebou dvě témata, rozhovor a teď zbývá myšmaš. Já poprosím Petra, aby začal, protože Petr tady nebývá tak často. Bele, často. A zajímá mě, čím se zabýváš o svých volných chvílích. Víš, co je nejhorší, že ti zopakuju věci, které jsem říkal, že jsem tam byl naposled. Protože ty seriály progresují dost pomalu u mě. Koukáš? Hele, dokoukal jsem Better Call Saul. Já ještě ne. Ne, nebudu říkat nic, nebudu říkat nic. A je to nejlepší seriál všech dob? Já tady to nemám z nějakého důvodu. Hele, jako ukojí tě to, mně se to líbilo, závěr silnej, super. Ukojí tě to, vytáhne prostě z té televize. A co to bude vytáhnout, já ještě tady už mě to ukojilo. Ne, líbilo se mi to, ale nejsem takový ten jako nadšený člověk, který by měl ten pocit té skvělosti po celou dobu trvání toho seriálu. Jasně, no, přece jenom ty první série byly jako místná pomalejší, pár hluchých míst, byť se postavy rozvíjely. To znamená, u mě to není úplně asi na té stejné úrovni. Jasně. Konzistencí, jako byl třeba Breaking Bad, nebo jako byl Ozark, který teďka dokoukám taky, který se teda by the way vyvedl velmi Ozark, dobře. To je nějaký Ozark, no přesně, to je bratranec, co bydlí vedle těch jezer, ty vole, tam nahoře někde. Ne, není. Je to Ozark. Ozark a vlastně se mi to líbí, ale musím říct, že to, že nejsem úplně jako extatický jako ty lidi kolem. Chápu. Já jsem koukal třeba Jason Schreier, ten... psal něco ve smyslu, že jako je potřeba přepsat prostě dějiny. Jo, já ještě tak všechno tak alergická. A spoustu lidí právě, jakože je to úplně jako nejvíc nejlepší. Mm. Ale co mě bavilo nebo pobavilo... Čili řekl tam něco o Sopranos pořád jako stand, jako, že pořád jsou jako nejlepší, ne? Hele, nic takového tam nepsal. Psal ne. Prostě jako odpočítával hodiny prostě do toho jako finále a tak. Protože to bylo teďka někdy, viď? Dva dny zpátky pohledem dneska. Což bylo vlastně jako... Nějaký úterý večer. To jasně, vyšlo, šestá série, snad. Poslední díl. Poslední závěr. Ale co se mi líbilo, jako takový vtípek, že někdo jako ze srandy vzal promo plakáty Breaking Bad,
a napsal, podívejte, tohle jsou promo plakáty spin-offu Better Call Saul, který se má jmenovat Breaking Bad. Prostě. Kolik lidí to znovu objeví teďka? Kdybych se rozhodoval podle těch emocí z posledních epizod, tak bych si myslel, že to je samozřejmě nejlepší seriál všech dob, jakože ten rozvoj byl super. Hmm. Ale spíš než to, tak je důležitý říct, že Vince Gilligan má fakt jako čuch na vývoj postav z Breaking Bad. Tady to... Jak jsem si na začátku říkal, jak máš takový ty pocity kolem Sola, že, nebo ještě Jimmyho tehdy, tak jak si říkáš, mi vlastně trošku líto, je to trošku svině. A postupně taková ta druhá strana probublává, že na povrch víc a víc, což tady kulminuje v té šesté sérii, kde se vlastně všechno jako ukáže. Já mám vlastně hrozně, teď nebudu vůbec spoilovat, jo, ale mám jako panickou hrůzu, co se stane s tou Kim. Já prostě fakt už jako, když se tam stalo něco v těch, já nevím, ve třetí sérii, to něco, tak tam jsem si myslel, jako, že už jako nic a já mám vlastně hrozný strach o tu postavu a jsem vlastně strašně zvědavý, jak to já jsem někde tak ke konci pátý série. Jo, jasně, takže ještě máš co dělat. Takže tu šestku jsem ještě jako ani nenačal a fakt mám hrozný strach. Jo, takže jo, jsem jo. Fakt jako... To je dobrý pocit, který chceš mít, protože ty ostatní postavy byly taky skvělý. Takový byli, sekundární určitě. Howard, že jo, Tony Dalton, co hrál Lala. To jako no, skvělý, jasně. Skvělá postava vlastně. Určitě. Jako takový ten psychotický, že jo, mexický vlastně jako dobrý, mob. Jako, musím říct, že tady tom se to sedlo velmi dobře. Některé věci samozřejmě nepřekvapí, protože jsou napojený na Breaking Bad, a když se viděl Breaking Bad, tak víš, že některé věci se stanou. To je prostě jako určitě jako úděl tady toho formátu. Ale moc dobrý. A ještě chci navázat na ten Ozark. Ozark se vyvíjel taky velmi dobrým způsobem. Podle mě je to jedna z těch sérií, která je blízko právě jako Breaking Bad. O čem to je? Praní peněz. Praní peněz a okolností toho, jak se do toho vlastně ten člověk dostal, jak se to jako vyvíjí. Aha. Velmi podobný vývoj postav jako právě Breaking Bad, situací, který si říkáš, wow, co se to právě do prdele stalo. Já jsem se k tomu dostal zase opožděně, spousta lidí už to dokoukala a ten seriál taky uzavřený, takže to je pro mě ideální, že vím, že to můžu v klidu dojet a neřešit to. A to jsou věci, kterými jsem se teďka zabýval. Postupně vlastně odbouchám tohleto, dokoukám poslední Peaky Blinders a říkám, že ruším Netflix, protože jsem vlastně vyčerpal všechno, co jsem potřeboval. To sedíš na správné židli, to Jirka říká tak. Hele, Disney Plus to pro mě vlastně jako odkoplo. Jako nemám důvod, já vlastně nemám... Zrušil to už? Netflix už zrušil a krát se zeptal minule, proč kouká na Netflix a on ti říkal, že mu to dojíždí k nějakému datu. No já to mám dost podobně. Já to vlastně jako nemám důvod rušit, spíš moje OCD mi vadí, když platím něco, co nepoužívám. To je jako můj jako problém, který mám. Docela zdravý, jako to je zdravý docela postoj, zdravý přístup, no. Který chceš mít. Tak. Takže to dojedu. Ono bohužel se zdá, že ta produkce Netflixu jak teďka jako vyskakuje, tak jsou to všechno jako průměrnosti. Po dlouhodobě to jsou průměrnosti, to se povídat. A teďka zase Disney je čerstvý a Disney hlavně koupím kvůli i rodičům, kteří používají ty sítě, které platím kolikrát, takže je tam spousta věcí s dubbingem, spousta věcí, které znají. Ale já prostě obecně nekonzumuju vlastně jako ty filmy a seriály tak intenzivně jako jiní lidi. To znamená, když na seriál čumím půl roku, tak je asi něco špatně. To znamená, nepotřebuji 15 z nich jako vendorů. Že? Myslím, že v případě Better Call Saul, já jsem tady říkal už, že to bylo ještě předtím, než se narodila Leontýna a furt na No jasně, jasně. A vždycky si prostě pustíme třeba jakože prostě máme třeba nějaký období, kdy si prostě pustíme 2-3 díly v tom týdnu. A pak třeba měsíc na to nekoukáme a pak vždycky jsme skončili, to bylo tady a tam. No, vlastně. Takže jako třeba tak. No. Občas možná začít od začátku. No. A jsem tam vykoukne něco, už si se pustí třeba k práci, že do pozadí, když něco děláš, což je můj nejlepší způsob koukání na filmy. Pak si říkáš, ty vole, čem to vlastně bylo, já jsem sociopat, že když prostě tady nekoukáš a posloucháš to. Já bych nedokázal. No. Ale skočil mi tam, že Exorcista, polský seriál, který jako... Vlastně není to nic úplně přepěkný seriálek, Exorcista. Ale nejlepší je to, že vymítáš se slevou, když to je bez faktury. To je prostě normálně jako řemeslnický postup vymítání ďáblů. To zní jak něco od Pilipiuka, nebo prostě něco. Jako... Ale polština je úplně můj nový oblíbený jazyk. My v práci máme kolegu, který je úplně vysazený na hromadění polských videí, které jsou bizarní, což je bohužel každý druhý video, by the way, polský. On to není jazyku, až tak jako těžký najít polština, ale geniální jazyk, chci být Polák, chci se tak narodit v příštím životě, chci být reinkarnovaný a chci prostě být okurva drifter, video, který možná znáte. Je vtipný, že my říkáme španělská vesnice, něčemu, čemu nerozumíme, a Poláci říkají český film. Takže oni to říkají, že oni, ty vole. Používají český film, to je pro nějak český film. On říká krásný, mšiš, o kurva bobře. To je docela vtipný. Video s Bobrem jste viděli? Jo, Bobra jako jsem viděl, jasně. Bobr je kultovní, pak uvidíš, dostane, Honza dostane intro, protože se musí stát reálným člověkem, aby měl knowledge, který potřebuje. Musíme rozšířit tvůj obzor. Tak potom v hospodě. Pak v hospodě dostaneš Bobra, dostaneš si driftéry. A mimo tady to jsem se vrátil k nějakým starším hrám. Recenzuju Saints Row, což už možná touhle dobou víte. V recenzi asi bude veškerý info, který potřebujete. Tady to já přemýšlím, ale asi jo, to asi můžeme. Okay. Jo, no tak jako... Nebudu o těch mluvit, jenom říkám, že to recenzuju, že to hraju. Tím to skončí. Jasně. Jo, nebudu rozebírat dál, to jasně, si necháme na jiný místo. V poslední době jsem doháněl nějaký restíky. Returnal právě, když jsme o něm dneska mluvili, tak to DLCčko, který jsem si říkal, vlastně ta hra je jako v mnoha ohledech fakt jako geniální. Tím ovládáním, tou intenzitou, tím, jak se to ovládá, jak co se to hraje. Dostal ses vysoko?
Hele, 75. patro. To je docela dost už. Což bylo dost jako intenzivní potom, ale bavilo mě to. Prostě hraje se to jako víno. Je to těžký, no, ale ta responsivita toho ovládání, jak to všechno reaguje krásně, yes. Prostě mňam. Pravda. Vybírám nový telefon, protože mi tady už moje XR trošku jako odeznívá, už je taky jako dojezdu. Takže ale čekám pořád, až oznám mě něco nového, protože kdybych se teďka koupil phone. iOS? Určitě. iOS, no, už jo. Já už do toho Androidu nechci moc jít, nechci se pouštět nějaký debat, co je lepší. Hmm. Já prostě chci telefon, co funguje permanentně, ideálně, bez nějakých jako problémů. A říkám to jako člověk, co s Androidem pracuje každý den v práci. Jako, hlavně už mám 15, abychom tady řešili. Prostě jako, já už to nechci řešit. Kdo co má, mě to taky vyhovuje. Já už to jako nechci řešit, stejně tak jako s kompama. Já v práci kolegové, který si staví vlastní počítače pořád. Což je něco, co já jsem řešil ve svý době, když jsem byl dítě a neměl to prachy, tak mě zajímalo nejvíc, jo, grafiky a procesor. A dneska říkám, ty vole, to nechci. Potřebuji nastartovat, aby to makalo. Tak pokud, prostě, jak pokud na tom nehraješ, tak to neřešíš. Tak no, jo? Pokud bys na tom hrál, tak to jako, vůbec, jako vůbec, já vůbec. Nebo on za tady řeším. No, no. A takže starci s kompama samozřejmě. A to já mám historiku s kompama. A to přijde, asi nějaká prostor. A Jirka taky. A jinak vlastně myslím, že jako nemám nic zásadního, kromě životních nějakých jako strastí se zubama, který se konečně blíží ke konci. Už asi 4 měsíce rovnátek, pak už to bude konečně dole. Pak můžu začít žvejkat jako člověk. Pak přijde takový to, jak sundáš jako tu kůži. Ne, pak mi dá ještě takový nějaký, jo, kůži si sundám. Ne, už to funguje. Budu pak ještě asi nějaký průhledný retainer, což je nějaký jako sráč na zubech, který to jenom drží pohromadě a už to bude hotový. Ještě chodím teďka, nebo začnu chodit na rehabilitace s kloubem pravým, který ještě jako trošku vyjetej. To se rehabilituje jak? A to oni ti dají cvičení, uděláš jako takový. To je po té operaci. Po té operaci, no, tu držku, takže to je hotový. A pak si musím najít nějakou jinou obzesi, protože pak budou hotový zuby. Nevím, co budu dělat, no, jsem se nechal nafoukat prdel třeba, abych chodil silikonovým a kroutil. Vybělení, bělení, jaký možný. Mohl bys být jako ten, vole, kruj z týmu mi poslední. Ty krávo, jsem si řekl, jako Segal. Jak měl ty pedy na, tý, na tom zadku, ten. Jo, to byla hrozná kauza, nebo hrozná. Já spíš budu jako Brandon Fraser, ale ten nový, ty vole, teďka, no. Ne, já jsem se bál, že budu jako Steven Segal, což je ta situace, která. Drákula se stanem. Implementovali takhle. Přesně. Na Drákulu, a ještě ten kožený stan na sobě měl dlouhý. Takže vlastně nic moc se nikdo neděje. Nějaký volný čas investuju jako do něčeho, což je taky docela fajn, jsem zjistil, že nemusíš jako veškerý volný čas zaplnit nějakýma aktivitama a prací. Začal jsem docela dost zase po nějakým jako zámrazu investovat do nějakých akciových fondů a podobně. Aha. Mám skvělý jako načasování, vždycky říkám, teďka to je dobrý, to koupím a druhý den úplně do hajzlu. To je v pořádku. Super. Hele, musíš koupit ještě víc. Naštěstí nejsem jako v kryptu. To není investiční rada. Ano, přesně. Já jsem, pokud chcete, tak to nedělejte jako já, to je dobrá rada. Nejsem v kryptu, žádný NFTčka jebat, prostě normální, starý, klasický akciový fondy. Petře, natoč si ten mikrofon, možná to jo? Problém. No, jako, že bych to mohl jako, takhle. Že se od něj dost odkláníš. Já bych také křičel to z boku. Aby to jako nevadilo těm našim divákům. V pohodě. Ještě to můžu foukat, nebo mlaskat. Nefoukej, ani. To je pozdě. No takže nic, a byl jsem na super srazu, ale o tom se asi pobavíme ještě to, ještě jako tady všichni společně. No určitě, to tím chci zakončit právě. No hele, už ještě mě tak zajímalo, jak teda přemýšlíš o tím rušení, nebo jak jsi řešil, že prostě chceš mít kontrolu nad tím spendingem, tak vlastně existuje něco jako nějaká apka, kde unifikovaná, vlastně, kde bylo všechno? Jako kartu, přemýšlím o tom pořád, to pošleš, no. Přemýšlím o tom pořád, jak jako mít, nebo asi to bude nějaká aplikace, kde máš prostě všechny věci a ovládáš je z jednoho místa. Víš, že jsi měl třeba na Revolutu nebo něco takového, jestli tam ta služba je, nevím, já jsem to ještě neskoumal. A nevím. Jako přehled, protože taky jako já jsem si napsal seznam, já jsem si musel. To byl ty, kdo říkal, že ten Microsoft platil asi rok? No, někdo? Prostě a úplně jako do zdi. Ale to je přesně to nejhorší, že jako já takhle prostě jako si to uvědomím v tu chvíli, kdy mi ty peníze odejdou, ale pak na to zapomenu, nezruším to a pak další měsíc je to, jak kdyby mě vyrezetovali. Takže no by stačilo, teďka zrovna já mail. 129, co to je? Vojo? No, nevíš, no. Nebo já nevím, kolik stojí. Ale prostě. Někdo to dělá, některý firmy ti pošlou že e-mail, že teďka ti odešly peníze z účtu, ale drtivá většina to nedělá. Tak mi to chodí jako notifikace z banky, že? A jo, takhle, když vám odešlo, já nevím, 169 korun, prostě já se vždycky podívám a říkám, Spotify, ale to používám. No ale já třeba, když podporuješ já někoho na Patreonu, tak jasný. Tam nemáš jako napsáno, kdo za kdo konkrétně. Já mám jenom OnlyFans. Takže ti přijde... Tak, a tam máš napsaný ty konkrétní holky? Když jich je víc. Možná i přezdívku. Angela White. A proto, jako to máš z čeho jsi usoudil, že já tam mám naklikaný jenom holky? To je pravda, no. Promiň. Sorry. Pořádku. To bylo předsudek. To bylo hodně předsudkový. No. To jsou ten holky. To dostanu teď jako strašně kotově. No takže když máš Patreonu, že mám tam já nevím, 5 lidí, kteří podporují, přijde ti jako 5 těch, ale vlastně nevíš, jako koho zrušit. No konkrétně, no, to je pravda. Ale je to služba, která musí plně fungovat, protože se s tím potýkáme. A takhle mám dohromady, bych fakt řekl klidně 20 věcí. Jako. Jo, to je strašně moc. Tady mám dokonce seznam, jsem to musel fakt jako ráně zrevidovat a napsat, protože jsem byl úplně postižený, ale byl jsem schopný říct, co vlastně platím. Mám tady, vlastně to už moc není, já jsem to zredukoval. YouTube, iCloudy, že jo, Applácký, PSN, Xbox, Spotify, Netflix, Disney+, Vojo doma má mě,
Ale to vlastně docela dost. Taky patím doma mámě. Dobrý, to je super, mámě díky. A já jsem tě nevěděl, nepoužil. Doufám, že ona jo, jestli ne, tak jdu na Varzov. Ale to jsou docela dobrý věci, člověče. Na tom. Jo? Jako takový jako lidský, takový jako človíčkovský. Jo, okay, a bude to víc, no. No, tak on to tam dělá ten chlapík, který ho snad přetali z České televize. A fakt jako údajně dělá dost jako veřejnoprávní formáty, jo? To je, že se tam vznikají, takže jo, jo. Asi to bude víc a víc, no. Reality show Praha den a noc. Oni chtějí mít strašně jako, mají já nevím kolik, 300 milion, 300 tisíc, jako už, a chtějí mít půl milionu. Tyhle. Ať mají, jako prostě, ten, jako, tam jsou i filmy, že jo, prostě dabovaný, jako v takový nějaký videotéce, občas nějaký ten Seroš, prostě opakování samozřejmě seriálu znovy, jo, což je docela dobrý. To se hodí. Některý věci jako jsem tomu dopředu, že jo, prostě ty jako o týden. Takže jo, všechny takové ty hlášky, které se vám zarily prostě do hlavy, typu jako a víc najdete na TNCZ, což jo, jako neodpovídá, ale prostě můžete sledovat už prostě nyní na Vojo, když máš upoutávku na něco, co půjde o tři dny, to pro ně musí na ty lidi fungovat. Když jim to jo, prostě jo. Výplach mozku, prostě už teď na Vojo, tak to už teď na Vojo, tak prostě to pak jediná překážka. No, jako jasně. Ta překážka pro ty rodiče jsou prostě ty platební metody eventuálně nebo aplikace nebo asi něco. Víš, jako, že doma jsem to musel jako nainstalovat vlastně jako na televizi a ukázat jim, jak se to platí a od té doby to jede pořád. Jako, jo, tak dáš jednou kartu, on to bere. Ale třeba, co mě jako vyhovuje hrozně moc, a už se to objevuje vlastně skoro u všech věcí, které člověk platí, že ti to prostě i z browseru nebo když to děláš prostě z mobilu, tak ti to prostě nabízí jako Apple Pay, Google Pay, že vlastně nemusíš furt tu kartu vytahovat. To je dost problém občas. Jako není to problém, ale to prostě musí vyťukat. No je to problém pro mě, protože rychlý placení je problém. Já jsem teďka vyčet, kolik prachu utratím za dovoz žrádle, jako se člověk línej, kam se mu nechce. Ty si necháš dovážet jídlo? No, protože jsem dementní úplně, že jo. Já jsem si říkal, já bydlím na Vinohradech uprostřed úplně všeho, kde se můžu zvednout každý za 5 minut být někde žrát. A říkám, že se někam nechce. A tak jsem spočítal, jako v době, kdy teďka všechno je drahý. Ty vole, to jsou docela dardy, jak se musím trošku krotit. Protože to je drahý. To já teda jako velice často, ale teď se mi stala taková věc, že můžu takhle toho jako vstoupit, že jsem si objednal jídlo. Shodou okolností, když jsem byl přes noc. Objednal jsem si jídlo a měl jsem telefon na nerušit. Zapomněl jsem na to a měl jsem tam 4 zmeškaný jako telefony a to jídlo prostě si ten člověk asi vzal, protože prostě mi nebylo doručený. A bylo to drahý. Bylo to kurva drahý. Jo. Stalo to asi 450 Kč a prostě... Tak to provítlo komínem. A asi nemáš ani nějaký nárok jako na refund, protože prostě nebyl. Nemám, protože jsem prostě nebyl zastížený a člověk prostě to nevyčil. No, to tě zamrzí dost. Recepci to nějak nezvládli, nebo nevím, protože bylo jako večer, možná bylo zamčíno prostě a ty vole, takže... To už zamrzí, tak to dost. Takže jako to mě docela naštvalo. A to si jako navázám tu pohodlnost toho placení, že občas mít jako rychlou možnost platby přes Apple Pay je vlastně možná trošku problém. Já ten devos nesnáším normálně, já to mám tak jednou za 3 měsíce. Jo? Hele, my doma, jako to skoro nedělám. Doma je to fakt, to musí být krize, jakože prostě jako nic doma není a máme na něco chuť a prostě jako fakt nic doma není a chceme si něco objednat. A nebo já to většinou beru tak, že prostě když přijíždím do Plzně, tak já jdu kolem obchoďáku a většinou se ptám, jako jestli mám něco koupit. A většinou zajdu do toho obchoďáku a prostě bagetéry, KFCčko, suši, nevím, něco koupím a donesu to domů. Ale přesně ten dovoz, když prostě vidím, že to jídlo stojí prostě třeba normální částku, jídlo pro jedno třeba 180-200 korun, což jako OK, není to normální částka, je to prostě jako restaurace, ale jakože za 400 korun, co stojí jídlo, zaplatím třeba 150 korun nějaký dovoz, třeba někdy ještě, jako už tolik to není, jo, je třeba 70 korun, ale prostě tak to jako sere. Je to drahý, je to dovoz, je drahý, no, hodně drahý. A furt tam musíš dát ty věci, nezvoňte, spínám tady dítě, jenom mám zavolejte. Přesně. Já mám štěstí, že minule mi dokonce vezl jídlo někdo, kdo nás... Já myslím, že nemáš dítě. No to nemám, to mám velký štěstí, nemám dítě, ale že mi vezl jídlo někdo, kdo koukal na Vortex, tak to bylo samozřejmě fajn. Tím pána ještě jednou zdravíme takhle, takže... Prostě pláca, ale stejně... No už to bylo zaplacený, takže jako víš. Jasně. No bohužel, jako kurýři nemají takovou možnost zase. Spokojený bez dýška teda. A dostat dýšek. To stejně, o tom, co stavu. Dostat dýšek, jak svině. Já jsem král dýšek. On si ten frajer vždycky každého prolustruje, takhle, prostě takhle ke komu jede. Takhle to vždycky udělám. Prostě. No, jako něco na sebe. Ne, já jsem na té zemi taky, když tam stojí. Ne, já jsem známý jako v Najpá, že dávám velký dýška, pamatuju si mě. Fakt? No, vlastně. Já jsem oblíbený. A to říkáš jako ctnost, že jako dáváš lidem peníze? Já jsem většinou úplně na hadry a dávám jako dýška, jaký nedokážeme spočítat, takže... Jako ne, já obecně dávám jako velký dýška, protože hele, jako... ale chodím tam jako za službu, kdybych chtěl ušetřit, jak si udělám žádlo doma. Míš, jakože to je... Ty vole, jako chápu to, ale já prostě to nevím, jako já to mám tak, že jako dávám kolem 10%, což se dobře jako počítá, že prostě z 300 do 30 to akorát, a tak dále. Vlastně, no. A to mi přijde jako OK,
Vím, že někdo říká 15 třeba. Já to nepočítám, no, vůbec tady to. Ale to vůbec nepočítám. Vždycky jsem v Americe, tak mi prostě... To je nejhorší. Tam je to fakt vydavé. Protože to neurazilo člověka. Tam se cítíš, že 20% tam dáš. No, no, cítíš se, jako, že jsi jako loser, ty vole, celý dává jenom 20%. No, že prostě, to a pak jsou tady lidi. A tak já vlastně nevím, jestli to jako je správný názor nebo není, že by vlastně jako by měla být ta částka. Prostě u nás ty servírky a ti servík. No prostě ti, co tam to jídlo... Čišník, děkuju. Tak, že jako oni mají normálně jako fixní plat. Mají, no. Přesně, že to jako není. Jako asi tady jsou restaurace, kde to mají třeba rozdělený nějaký jako modely právě tyhle ty americký, jakože dostaneš tolik, ale zbytek musíš na těch líškách si jako z těch lidí získat tou svojí jako aurou a tím přístupem. Ale že jako by pro mě prostě jako v té ceně toho jídla by měli mít ty restaurátoři u nás, vzhledem k naší kultuře, jako započítaný všechno, jo. Abys to jako nemusel dělat. Tak to pořád je, jako pořád je u nás jako dýško navíc, že jo, je to něco, co jako... To si nemyslím, myslím, že ty restaurátoři zaprvé, když budeš mít dobrou restauraci, tam příklad třeba lokál, jo. Říkám dobrou, ano, je rozdíl mezi dobrou a normální restaurací. Oni o tebe čekají, že si tam budeš nějak chovat, budeš opravdu, no tak můžem, že jo, můžeš, budeš se nějak jako chovat k těm hostům, je tam nějaká jako předepsaný jako zhruba postup a samozřejmě víš, když se budeš chovat, tak tam prostě každý nechává nějaký dýško. A to funguje, není, ale to funguje. To funguje velmi dobře. A to si myslím, že i ten majitel, ale s tím jako trošku počítá. On ti to naučím, on ti řekne, hele, vlastně to je taková nepsaná dohoda, já ti to naučím, jak se máš chovat, a ty, ale věř mi, že s tou budeš mít prostě 20 měsíčně. Jako. No, ono je to bohužel takový těžký odhadnout, protože jsem viděl případy spousty velkých podniků, kteří vlastně říkali, že nedávají jako čišníkům a personálu dýška třeba z karet a podobně. No, tak to se jich jako dost jako těžký. Když podniku zeptám, máte ty peníze a když mi řeknou, že jo, tak to dám na kartu. Ale vlastně neznamená, že jako velký podnik, který úspěšně by si řekl, hele, tak tady jako dostávají už je dýška. To není to vlastně pravda vůbec, jako, že je to jako dost individuální. Ale jako jo, jako je to pořád, jsou extrémy. Někdo třeba nedává dýška vůbec, nebo dává takový, to tady máš 5 korun účtu za 15, tak si říkáš jako, ale to je divný, jo. Ale jako neberu to automaticky. Nemyslím si, že by to mělo být, jako, že by se někdo urážet, že nedostal dýško. To jako u nás ještě myslím, že jako nemělo být vůbec braný v potaz. To jsme odklonili, úplně dohají. To nevadí, já jsem, já jsem něco říkal. No, ale já jsem stejně kluci na nic nekoukal. Já jsem teda viděl během toho týdne jenom ten Arsenal, ten All for Nothing, pár dílů navíc, tak to ještě to asi nemá už cenu. Prostě jsem to doporučoval. Ale hodně jsem hrál a mám dvě hry, které vlastně jednu hru minimálně, kterou ty určitě neznáte. Určitě, no, tak jako by možná, jo, ale já ji teda fakt neznal. Ta vyšla na ten týden. Dokonce se ani nepamatuju ten název. Musím to bavit. Spark the Electric Jester 3. Netuším absolutně. Třetí díl. Třetí díl vyšel teď někdy v pondělí, v úterý. A máš byla to koupeno? Ne, no, já s tím jsem to koupil. A je to, člověče, Sonic Adventure. Klon, jako. Jasně. To znamená taková jako plošinovka, strašně jako rychlej pohyb, jo, sbíráš tam věci a obrovský jako lokace. Je to indie věc, a nechápu prostě, jak to dokázal. Je to fakt jako výborný. Jo. Okay, Spark the Electric Jester 3. Budu to samozřejmě mít, pokud teda takový to vyjde, ale mělo by to být, dáme zase ten indie stream na začátku měsíce, tak tam se o tom určitě zpovídám. Takže to mě úplně nadchlo. Každý ten díl je teda mimochodem jiný. Zpětně jsem si jako kouknul i na ty předchozí. Jednička byl vlastně 2D Sonic, zase je to klon Sonica. Dvojka byl trošku jako víc o kombatu, je to trošku jako má tam prvky Devil May Cry a ta trojka je prostě Sonic Adventure. Nevím, jestli jste tu hráli jako z Dreamcastu. Ne. To byl takový jako kontroverzní díl, vlastně první taková velký přechod Sonica do 3D. Myslím, že tehdy povedený, potom se to párkrát dost zvrtlo. Sonic je to vlastně takový, no, těch dílů tam byla spousta, tak let a bylo to složitý. A potom mám ještě jednu hru VR-kovou MOS. Pokračování dvojku. Hrozně jsem jako přemýšlel, jestli za to mám prostě těch 40 eček dát. Je to prostě taková... Protože ta jednička byla superová, ale byla... Pokud si připomínám, bylo to tak na 3 hodinky. Jo, no, bylo to, bylo to krátký. A ta dvojka teda vyšla na PlayStation, já už to VR-ko nemám a teď teda vyšel ten Oculus Quest 2 verze, dal jsem to a nelitu. Je to fakt boží, takže pro vás asi nemusím, je to vlastně víc toho samého, ale to je úplně geniální hra, oni tomu ty vývojáři říkají self-coop. Jo, protože v té hře tam máš tu myšku, kterou jako taky pohybuješ, ale zároveň současně pohybuješ vlastně tím prostředím, jsi vlastně takový jako bůh, jsi tam jako... Aby si viděl, že děláš tam zákoutí. A to je totiž jako na tom VR-ku, já teď jako hraju hodně VR her a už mě tam prostě štve, jak všechny pracují s tou imerzí toho děsu, jo? Ty horory, který se tě snaží vyděsit prostě jenom proto, že máš na hlavě tu helmu a teď na tebe něco vyskočí. No, to už je otravně všude. Což jako, proč ne, když to udělají jako někdy fakt dobře, ale
vlastně to nefunguje většinou a je to furt to samý. To bylo, takže teď jasně. Tady konečně vyšla hra, ten MOS, která má příběh, je to taková roztomlá věc a takže strašně mě to jako baví. No. Takže to takhle dobře byl udělaný Astrobot, že jo? No, přesně, tyjo, to byla vlastně nejlepší hra jako na PSVR, úplně, jako, kterou bych řekl jako jednička, s Deep Saberem, prostě tak jsou dvě jako hry, které bych... No, ještě Rezi byl dobrý. Jo, to určitě, horror, no jasně, říkáš, no, ale tak to jako... nebylo, myslím, jako to nebyla primárně VR-ková věc, o kterou myslíš? No, Rezi 7 jsem myslel, jak byla ve VR-ku. Jo, no tak 4 taky je skvělá, jo, na tom Questu. Jo, fantastická. I 6 vlastně, ne, 6 ne. 7 byla super. Ale 8 už byla, ne, VR ne? No to bude teďka 8. Jo, takhle, aha. Ten no. VR mod, to jo, jasně, jo, pravda, pak tam jsou ty edice, jasně. Jasně. No, takže moc super. Half-Life hraju, Black Mesa. Já myslím Alex. Myslím, to říkal minule. No tak Alex asi taky potom zahraju. Já si to chci jako zahrát vlastně teď celý. Začal jsem tím. A ty máš Black ten Quest 2, to já jsem nějak minul, že jsi to koupil. No, aha. No. A ještě mám vlastně půjčenýho teda toho starého Questa, Rift. No. Takže vlastně s kabelem, takže můžu hrát jako všechno a jako čekám na tu PlayStation, no, jestli něco, jestli to bude zajímavý, a tak tak jsem to čekal dřív, takže uvidíme, protože tam doufám, že přijdou konečně zajímavé hry, ale toho moc se bych doporučil, no. Já sám. Takže tak to je k VR-ku, no, to tak prostě jenom hry a teď se těším na dovolenou. Jedeme na Slovensko. Jasně. Jedeme na Slovensko zase k babičce teda, takže prostě spousta nějakých tur ve Vysokých Tatrách. Spoustu USBček se seriálem. To samozřejmě, to jako jo, ale to vlastně nevím, Petře, to víš. Já vím, že jo, to už dokonce říká, že vozíš film. No, na disku. Ale takže prostě těším se na to, bude to taková aktivní dovolená. Hezký. A nevím, možná se podíváme do Polska, jo, Zakopané, doporučuji. Nějaký prostě ta polská část, protože toho už mám na Bobry. Na Bobry, přesně. Slovenský raj. Mám trošku strach z lidí, kteří tam prostě v loni za covidu. Se Slováku, za xenofob. To ne, Slováky miluju, ale prostě z nich je moc a nejenom Slováků i Čechů. A to, jo. Říkal jsem vám tu historku, to jsem tady vyprávěl, jak jsem byl ve slovenském ráji, to je výborná. Tak říkej. To jsem tady, nevím. Možná potom byl, ale to teda byl zážitek. No, já jsem byl ve slovenském ráji, tam vyjdeš takový, já nevím, co tam je, taková nějaká prostě na kopci, tam je prostě chajda, kde teda je jako občerstvení. Tak jsem se tam sednul. Vedle mě seděly holky, takový 17letý, a normálně si dali čáru. Fakt? Ty byli na tuře. Jen tak si dali čáru. Ale na jako nebyli naspírovaný, prostě normálně si dali prostě čáru kokainu. Byl to kokain? No, já myslím, že jo, ty vole. Asi se nedali mouku. Tak to nevíš, jsou pozéři. Sůl. Jako tvrdě, já jsem měl kokain. Tak jako fakt 18 let, hezký holky. Že jako... Ty vole, to prostě jsme dozráli do blbý doby, protože jo. To dřív do sebe lili prostě monstry a to už nestačí, tak musíš jít na kokain takhle brzo. Tak to je fakt hustý. Ty vole. Nebo spíš smutný, jo. Ty jo. A jdem na túru? Jdem do kopce tady nahoru, ne? Do kokse. Jsme úplně do kokse. Jsme kokse od hlaváku, tam něco koupí. Co máš ty, povídej. Hele, tak mě se rozbil doma počítač normálně. Odešlo mi SSDčko pravděpodobně. Aj. No, tak to máš za ty fóry na jirku. Ještě jsem to vlastně jako nevyřešil. A mě vlastně taky, ty vole, vidíš to? Prostě jednoduše. Spojený byl. Já jsem už nějakou dobu dozadu měl špatný jeden z těch pevných disků, protože já mám prostě HP Omen X, taková je to jako kostka, která je postavená na jednu z těch vrcholů, fakt taková jako velký masivní počítač. A na ty jedné z těch sklopených stran máš prostě 4 šuplíky aktivní, kam si prostě můžeš trkat disky. Nemusíš nic odpojovat, připojen, tam prostě dáš do šuplíku disk, zmáčkneš a ono se tam připojí. A jeden ten disk jako mechanicky byl poškozený, to jsem prostě slyšel, když jsem pustil počítač, nebo i někdy během toho chodu, tak jako cvakal a bylo slyšet, že jako odchází, což jako bylo v pohodě a byl jsem na to připravený. Takže ten disk jsem pak prostě odpojil, stáhl jsem z něho ještě nějaký data, protože to někdy to naběhlo, někdy ne. Ale to bylo úplně v pohodě. A teď prostě jsem zapl doma počítač a jenom mi to prostě vyhodí, samozřejmě jsem to všechno Google a tak dále, mi to prostě jenom vyhodí jako ani ne takovou tu startovací obrazovku, kde se jako, já nevím, kontrolují prostě ramky a ty disky a ty nějaký prostě raidy a tak dál, ale prostě takovou jako jinou takovou obrazovku a jediný, co můžu udělat, je buď to vstoupit do nějakého jako startup menu, ale já nevyvolám ani BIOS, já nevyvolám ani prostě žádný jako setup, ani žádnou jinou screenu, nic. A prostě ten komp se ani nehne. A nehne se prostě třeba, já jsem ho nechal, jak jsem jako vstoupil do toho startup menu a nechal jsem to prostě den. Já jsem prostě nechal běžet a přišel jsem k tomu nic. A postupným takovým jako snažením vypojit všechny ty disky, nechat tam jenom to SSD. Vylučovací metoda, děkuju. Nechat tam jenom to SSD, na kterým je ten systém, to terabajtový SSD, kam mám nainstalovaný nějaký hry a tak dále. Aha. A prostě dělá to furt to stejný. I jsem jako vyměňoval prostě baterku, kulic mostce a tak dál a prostě nic. A jenom jsem teďka jako se nedostal k tomu, že jsem si koupil nový SSD a nainstaloval tam prostě z té nějaký záložní partition, prostě ten Windows. A jsem si to takový jako kyselý, protože ten počítač je jako nejnovější. Jak je starý? No hele, jako mám ho třeba od roku 2000,
15 třeba. Tak se nebo 16 no, možná. SSDčko. 16. He, to bude tím horkem možná, nemáš? Máš tam horko? Hele, nemám ani. Je to jako desktop, jo? Není to notebook. Je to desktop, je to prostě úplně obrovský, gigantický, těžký, 25-kilovej, obrovský počítač. A chlazení máš super. S vodním chlazením prostě no, a tak dále. Takže jako, to je jako v pohodě, jenom prostě jsem se nedostal k tomu, že jsem koupil to SSDčko a vlastně to jako sere, že to nefunguje. Protože jsem nakonec zvykal, vlastně nemůžu teď doma nic dělat pořádně. Jo, jako prostě třeba stříhat něco nebo tak a prostě jsem to takový jako to komplikace otravná, no. Ale samozřejmě to jako není nic, co bych nevyřešil. Jenom jsem se prostě nedostal k tomu, aby jsem ten disk koupil, prostě koupil nějaký dvouterový disk a je to. Ale no to je jedno, takže prostě nefunguje mi počítač, tak je to taková jako ztráta. A já mám ještě jeden záložní, na kterým hraje Marketa, ano, 1800, takže ten se dá použít na nějaký psaní a tak dále, ale díky tomu, tím se vracím k tomu, co tady říkal Petr o iOSu, o tom, že si kupuje nový telefon, tak díky tomu já tady jako musím fakt jako říct, že ačkoliv jsem vlastně už nějakou dobu pracoval s tím MacBookem Airem 2017, nebo co to bylo, tak samozřejmě to bylo fajn, ale nebyl to jako novej komp, takže už některé věci tam prostě chvilku trvaly a tak dál. A nebylo to jako úplně to nejkomfortnější, byť pořád asi mega komfortní v porovnání prostě se stejně starýma, já nevím, čím, Acerama a tak dále, to je jasný. Ale teď vlastně, jak máme díky tomu partnerství s JRCčkem, jak máme ty MacBooky Pro, teda dobře, Jirka ho zalil vodou, takže to je trochu něco jiného, ale já ho vodou ještě nezalil a vlastně si jako užívám, v podstatě si užívám jako každou chvíli, když s tím pracuju, a to je dost často, protože teď jednak nefunguje na počítač, ale v tom vlaku to prostě odevírám furt, jenom sednu, napiju se a už mám otevřený notebook. Prostě jako líbí se mi, jak je to jako rychlý, jak to jako vydrží na tu baterku, že prostě třeba sednu a vidím, že mám, jako já s sebou nosím nabíječku, ale prostě sednu a vidím, že mám třeba prostě 23% baterky a já prostě jdu do Prahy po celou dobu toho pracování a mám třeba 15%. Prostě říkám, tyhle, to je tak jako boží. Jo, jediný, co mi strašně sere na tom notebooku, je ten touch bar. To je prostě taková kokotina dementní. Takže jsem to nepoužil nikdy efektivně nějak. Takže prostě jako tam nejde zasílit jinak zvuk třeba. Je tam hra Duma? Cože? Je tam na tom hra Duma? Já myslím, že to nějak fungovalo. Protože to jsme dokonce měli, jo, to tam jo, je. Asi, je tam dokonce asi, na tom malém displejku. Jasně, ale to mě jako sere, to bych tam jako vůbec nepotřeboval. A oni to myslím i dokonce zrevidovali, takže tam vlastně žádnej jako, že tam už pak ho nedělali. Takže to je jako v pohodě, ale fakt si strašně užívám tu práci s tím a prostě x monitorů, že si prostě přepínáš. Jo. Fakt prostě jsem se na to strašně zvyk a mi to hrozně příjemný. Pak jsem koukal na nějaký věci, takže konečně jsem viděl Predátora, tu kořist. Hele, vlastně třeba Markéta se mě ptala, jako, je to dobrý? Ona něco pracovala, já jsem to koukal ze sluchátka, abych ji nerušil, pak ona přišla, já jsem byl, já nevím, poslední půl hodina. Říkám, já vlastně nevím, jako já ti to vlastně neumím říct, jestli to je dobrý, protože já jsem tam smál některým věcem, jako, tak jako hezky smál, že tam takový jako remake jedničky skoro, jo, prostě skupina, že jo, s holkou, která jako tuší, že to nějaká hrozba, oni si dělají prdel. Pak jak tam je prostě zajatej Indián a oni mu prostě toho kudlou udělají na hrudníku, prostě tu čáru stejně jako Indián, že jo, prostě v jedničce, jak tam... Billy, no. Přesně. Takže... přesně, jo, to je skoro na úrovni Get to the Chop. Ale tak to jsem se jako smál, ale vlastně jsem nebyl schopný říct, jestli se to líbí nebo nelíbí, nebo jestli to je dobrý nebo špatný. Dokoukal jsem to. Je to takový jako Bčko, ale jako asi se mi to i vlastně docela líbilo. A napopud toho já jsem dokoukal zase jedničku a dvojku, protože vy jste tady mluvili o tom, že ta dvojka je jako super, nebo s kým jsem se o tom bavil. No, s někým jsem se o tom bavil a jenom říkal, že ta dvojka je přece dobrá, ale já prostě si pamatuju, když jsem viděl dvojku poprvé, prostě je to někde v nějakém postraném městě a dobře, je tam Danny Glover, ale prostě i tak. Tak jsem to koukal znova a znova jsem se utvrdil v tom, že ta dvojka prostě za mě je úplně jako neprůchozí. Zvlášť prostě. Proti jedničce, která je úplně a zvlášť kultovka, proti jedničce, no, takže jako, no ale to je jedno, že jsem strávil takhle jako s Predátorem nějakou dobu, to byla docela dobrá věc. Pak jsem zjistil, že kromě Act X, který se hodně řešili při spuštění Disney+, je na Disney+ taky Mesh, což je můj guilty pleasure totální. Takže jsem koukal, že od první série, fakt to tam je, takže jako to jsem byl potěšený, takže jsem koukal na pár dílů a pak jsem spíš vybíral, takže to bylo taky hezký. To nevím, jestli vám úplně doporučuju, ale prostě já jsem byl ovlivněný tím, že prostě můj táta byl vojenským lékařem a prostě všechny věci spojené prostě s vojnou, lékařstvím a dohromady a tak dále, tak u nás jako jelo, a že prostě, jak se jmenuje, chlapci a kluci, ne, jak chlapci a chlapy? Chlapci a chlapy, to prostě u nás jelo furt, a prostě co pak je to za vojáka, takový to prostě prapor. Miloval, tankový prapor, samozřejmě prostě baroni, že jo, který jsou z Janovic, že jo, no prostě
jako já to jako žral, když jsem byl malej, a proto i ten nepřestalo to ještě, u mě jo. Prostě jako jsi vyrůstal jako guma teda. Totál, že? ale můj táta naštěstí nebyl nástěnkář a takhle, jako, on byl celá v pohodě jako táta. A já jsem ho jako obdivoval, že jo, prostě to bylo takový, jo, třeba jsme byli doma v létě, vím, že byly nějaký prázdniny a my jsme byli malí, jako se ségrou, ségra byl velký starší a byly prázdniny, byli jsme s mámou doma. Prdlačky, to byla zima nějaká, jo, byla to zima, ale i tak to byly nějaký prázdniny, byli jsme, nebyla to zima. Nebylo to ani prázdniny. Ne, hovno, kecám, už. Podzim. Omlouvám se. Ne, bylo to léto a byly to letní prázdniny. A byli jsme doma v Janovicích nad Úhlavou a do bytu vlétla sršeň. A moje máma se všeho, co lítá a bodá, bojí. Přenesla to na nás se ségrou. Ségra z toho trochu vyrostla. Já dělám hrdinu, ale vlastně taky moc ne. A my jsme jako se tý sršně nedokáželi zbavit. A prostě pro mě táta byl prostě hrdina. Ganem to vytáhl. Táta přišel prostě z kasína. No. Z kasáren, okay, sorry. Z kasína. Dobrý, fajn. Došel domů z kasáren. Na matech. My jsme byli zavřený v obýváku. Máma mu to přes dveře jako řekla. A já vím, že táta si šel vzít, proto mi to zmátlo. Táta si šel vzít svůj zimní prostě vojenský kabát s tou beranicí a šel zabít tu sršeň. To si pamatuju. Unnecessary evil, to je. A prostě pamatuju si to, že, jako, že jsme slyšeli pak prostě jako... Strašný řev, strašný. Ani ne, ale prostě... Strašně tátu v kravatě. Cirány prostě nějakýma 100+1 zahraničních zajímavostí. A pak prostě jako, a pak nám jako dal pokyn, že už teda jako může. On tam stál prostě... Fire in the hole. Takhle proti tomu oknu, já viděl jenom tu temnou siluetu v té beranici, prostě v tom kabátě. A v tu chvíli to byl prostě ten největší hrdina v mém životě. Prostě přesně the táta. Jako to bylo úplně prostě hustý, že jako já prostě tenhle vzor jako v sobě mám, takže mě to jako nějak nevadilo. A táta ostatně po revoluci od vojáků odešel v podstatě obratem, takže jako to, ale ano, vyrůstal jsem trochu ovlivněn tímhle tím a už mám přehlídkama v těch Janovicích, jak mě spali do těch BVPček a tanků a tak dále, s tou beranicí, jo, malej, prostě tam nebyl vidět a dýmovnice a tak, takže já jsem to fakt hrozně jako hltal a proto meš jako u nás vždycky jela, takže to se mi líbilo, i když to samozřejmě bylo po revoluci. A co ještě jsem dělal? No, hrál jsem Cult of the Lamb, to mě teda zaujalo velice, Steam Deck, perfektní jako možnost, z nějakého důvodu nevím, proč se to dneska ve čtvrtek nespustilo, Steamový verze, tak super, utratil jsem za Steamovou verzi, teď jsem si koupil PS5 verzi dneska super. Před Steamem, aby jsem měl z čeho hrát, zaplat pánbu, že to má jenom gigabyte, takže to bylo stažený hned, ale Cult of the Lamb se mi fakt líbí, jako opravdu mě to chytlo třeba, nevím, prostě víc než Binding of Isaac třeba, no, nebo to je podobný styl hry, řekněme, okay. I vizuálně, i vlastně tím, jako jak tam procházíš těma jednotlivýma arénama, takže to se mi moc líbí, trochu mě sere ta základna, ale přesto jako super. Hrál jsem hodně Way of the Hunter. Furt se mi to nějak nepodařilo prostě dohrát do nějakého stavu, ve kterém bych jako to byl schopný zhodnotit. Je to hra? Teď už ve čtvrtek, teda už pondělí, už snad už to doufám je. Hele, je to hra, jako je to hra, jenom je to prostě těžký, no. Je to jako fakt jako těžký. Uh-huh. Částečně proto, jaký je to téma a že to jako nemá být lehký, že není střílečka prostě do zvířat. Ale... co je to těžký na tom? Jako? Ale těžká je ta orientace v tom terénu, najít ty zvířata, vystupovat je prostě, ale vlastně i skolit, jo, jako správným způsobem. Samozřejmě ty můžeš hitnout do hlavy, oni lehnou na místě, ale to je neetický způsob. Vlastně celý ten příběh je o tom etickém zabíjení těch zvířat, jo, takže to jako nemáš dělat, zase za to pak penalizovaný de facto, nebo minimálně nejseš jako za to pochválený, což jako bys teda neměl dělat. No ale prostě, hele, vystupovat prostě podělanýho bažanta v trochu vysoký trávě, jo, tak ho konečně někde objevíš, tak teda už víš, že je 100 metrů před tebou, tak s tou brokovnicí teda jako šlapeš potichu k němu. Jo, a dobře, tak ho prostě třeba trefíš, možná, když ho netrefíš, tak on zlítne, tak ho sejmej z oblohy, a taky možná ne. Je to takový, nebo prostě zabiješ jelena na nějakou vzdálenost, podaří si to konečně, prostě opravdu ho trefíš do toho srdce, takže neudělám, že by nadskočil a zmizel, ale prostě fakt jako tak se zavrávorá a spadne, ale lehne třeba za nějakou terénní vlnou, tam neuděláš značku, slezeš z posedu, to tě trochu rozhodí a no, ty vole, kde jsem kurva toho jel, ty vole, jako tímhle směrem, ale ty vole. A pak prostě jdeš k tomu místu, kde asi teda leží a říkáš, ty vole, tak kde je, ty vole. A objevíš ho prostě někde úplně jako v oku zdálně, kde jsi myslel, že vůbec jako nebyl. A jo, takovýhle jako věci, že vlastně v některých místech to přestane být tou hrou. Chápu. Tou jako zábavnou hrou prostě. Chápu. A je to spíš jenom ten jako hardcore simulátor. To jsou podobně dojmy, který máš třeba u SnowRunnera, že? Který je vlastně hrozně zábavný, ale v určitý fázi se dostaneš možná. Do fázi, říkáš, ty vole, nechci hrát takovou, možná. Jezdit 10 metrů půl hodiny. Někdy je to je flight simulátor, jo, prostě. Jo, jako takovýhle stavy přicházejí, ale ta nepřehlednost, řekněme, daná ale samozřejmě jako tou přírodu a tím, že takhle to jako asi je, tak mě tam je trochu na překážku, to musím jako říct. No a pak je to technicky takový jako ne úplně zvládnutý, já jsem dal PCčkou i PS5 verzi a třeba v té PCčkový se mi stalo, že prostě
poté, co jsem vodníku cles, nebo skončila nějaká animace, vrátím mi to zpátky do toho světa, tak říkám, ty vole, proč ta moje postava furt jako jde, jasně. Ona furt jako chodí, tak jako setrvačně, tak jako zvláštně, tak jsem jako zmáčko čulík, jako dopředu, tak se zrychlila a zase jako pomalu jako zpomalila, ale furt chodila. Říkám, to je nějaký divný, jak jsem vyskočil a nenu, koukám, ty vole, já letím. Okay. Já jsem prostě jako letěl nad krajinou, furt jsem stoupal, pohyboval jsem se, tu krajinu jsem viděl, ale byl jsem prostě ve vzduchu, mám to natočený, takže v té recenzi to třeba bude. A pak říkám, tak já nevím, tak já prostě skočím do meny, vrátím se zpátky, on ti to jakoby uloží tu pozici, kde seš. Uh-huh. Jo, jakože to je fajn, že když opustíš tu hru, tak pak se objeví zpátky, kde jsi byl. Tak to zkusím, tak jsem se vrátil do meny, dal jsem pokračovat, načetl mi to pozici, já jsem byl v tom vzduchu a začal jsem padat a zabil jsem se. Okay. Jo, prostě takovýhle jako věci, to se tam dějou, nedoskakují textury a tak, takže technicky to není úplně odleněný, když teďka vyšel nějaký update. Ale vypadá to pěkně na obrázcích, no? Vypadá to pak v chodu trochu hůř, než jsem si myslel, že to bude vypadat z obrázku a z trailerů, to musím říct, že jako ani jako ta vizuální stránka detailně prostě není úplně jako zpracovaná tak, jak bych očekával. Pohyb těch zvířat, když zaměříš jako tím dalekohledem, tak některý tak jako v 12 FPS tak jako chodí divně, jo, je to takový. Ale prostě já jsem koukal třeba na Steam, že to má fakt pozitivní hodnocení, lidi to samozřejmě srovnávají s dalšíma hrama. A tam je hrama, problém s tou cenou, ne? Že to je docela je to docela drahý, to stojí 40 euro, tuším, že to stojí. Tak to srovnávají s těma kabela s hrama, že jo, a jako s dalšíma, takže je to takový, no, jako jsou, ještě v tuhle chvíli vlastně ještě nevím, kolik tomu dám, ale bude to jako nadprůměr, jenom prostě asi jsem si myslel, že to bude trošku takový jako svižnější, řekněme, ale to je prostě ten žánr, takže to tady nechci úplně hodnotit, takže to jsem hrál dost a to je na mě docela dost věcí, ne? Už, no, já si myslím, takže bych toho asi nechal, no. Takže asi ta... Skate jeden zenku, aktivní takový, jakože... Ano, velmi, ano, takový hodně. Moc jsem nespal. Moc jsem nespal, to je pravda. No. Rodinu si zanedbával. To je taky pravda, no. On si hrál, to je důležitý. To je důležitý. Spolu to zážitku. No tak jo. No myšmaš, že? Tak jsme na konci. 24. Ale ještě neskončíme. Tak je tady to jedno téma, který musíme probrat ještě společně. Musíme. Určitě. No to musíme. Určitě, aspoň začnou. A to je sraz. Proběhl sraz. Já bych to odpálil takovým krátkým videem, který pro nás vytvořil jeden z kameramanů, který tam natáčeli. Tam můžete nasát tu atmosféru. Tak to byla taková jako ochutnávka tohohle, já ještě než se do toho pustím, vlastně malinko částečně vaše dojmy a vaše hodnocení, tak jenom řeknu, že se podařilo natočit celý ten vidcast, de facto to, co jsme se tam prostě povídali. Já, Jirka, Honza, Kristýna, Petr přišel později až potom vidcast, že v tom vidcastu není, ne, že bychom tam mít nechtěli, ale pozvali. Přišel později, přesně, pozvali jsme ho. Podařilo se to natočit, na rozdíl od nás tady takhle účelně, my to točíme takhle v 1080 a většinou to má, já nevím, prostě pár gigabajtů, že to video. Tak ty záznamy, nebo tak ten záznam, a není to delší než naše povídání často, má to kolem 2 hodin, má to asi 2 hodiny 15, nebo něco takového, tak má asi 483 GB. Kvalitka. Je to ve 4K, nenabarvený, takže ten střih je samozřejmě trochu delší, ale vyjde to si myslím tak jako někdy jako dárek, někdy v půlce týdne, protože to nedáme jako vidcast další, jo, prostě pojedou, to bude jako vidcast speciál, tak ale ten je, prostě zvuky je, všechno je, takže jako jenom se to potřebuje složit dohromady. No a teď jenom mě zajímá vaše dojmy. Jsem naštvaný, že to jde ven. Jsem tam říkal takový upřímný věci od srdíčka, jsem vás tam chválil. No i to je v pořádku. No. To je ten tvrdák, no, se to nechválí samozřejmě. No ale tak jak se vám to líbilo? Jo, super akce jinak, no. To jako co k tomu mám říct? Já jsem vlastně vůbec nevěděl, do čeho jdu, jako co tam můžu čekat, protože zase s váma tady nejsem tak úplně jako dlouho. Moc nasleduju ty vaše fanoušky nebo čtenáře, nejsem v té komunitě tak aktivní, přiznávám se, omlouvám se, ale takže jsem nevěděl, možná jsem jako trošku z nějakého důvodu čekal jako mladší publikum, jo. Takže to mě pro mě osobně příjemně překvapilo, že tam byli prostě vlastně lidi dost často mýho věku, umři. Starci.
by tam bylo docela dost dívek a žen, tak to bylo taky fajn docela. Jo, samozřejmě to nebylo půl na půl, to asi jako ne, ale jako bylo tam dost jich. No a jako pokecali jsme, zahráli jsme prostě asi co víc, to máme říct. No, tak to máme to. Bylo to bez nějakého dramatu kolem, což je hrozně fajn. To je jako poděkovat lidem, že tam byli samozřejmě asi jako podstatní na místě. A to se říká Honza, protože my jsme to měli vždycky trošku snažší s komunitou tím, že na nás jako koukají lidi, co jsou obecně trošku jako dospělejší, řekněme věkově, což samozřejmě jako souvisí s další jako mnoha věcma. A bylo to moc fajn, co mě samozřejmě mrzí, že nebyla možnost se jako pobavit s více lidma, přece jenom jako ten čas utekl docela rychle a bylo vás tam dost, což je asi jako fajn. Ale já podobný akce normálně jako nevymetám, mně se to jako nelíbí. Obecně kvůli jako hráčský komunitě jako takový, o kterým mluvím dost často jako dost specificky, ale to bylo super. Ta skladba lidí, která se přišla podívat, ty prostory toho muzea jsou samozřejmě skvělý na to, aby jsme se potkali. Bylo to moc fajn, bylo to příjemný. Bylo to příjemný. Já myslím, že bude fajn, když se to bude opakovat častěji. Mě tam vždycky fascinuje to, jak ty lidi často jako mě až jako překvapuje to jejich znalosti, jo. Že vlastně jsou takový zanícený fanoušci, kteří znají do detailu, prostě, co jsme kdy řekli, to mě vždycky ozbrojí. Jako, jo, že je to vlastně zavazující. Určitě. A je to příjemný. Takže nebo budeš slavný prezident, tak ti to někdo pak vyčte a řekne ti, ty Honzo, jsi říkal Vidcastu 159 v 50. minutě tuhle sračku a řekneš, to jsem nebyl. Přesně. Nebylo to moc fajn. Mě to Eternal taky potěšilo. Já vlastně to mám podobně jako Petr, to řeknu zcela upřímně, já vlastně takovýhle akce příliš nevyhledávám jako práce, tím, že to je jako každý den, tak vlastně já spíš vyhledám akce, kde se nemusím bavit o videohrách a o Vortexu, což je ale pochopitelný. Nicméně tohle je samozřejmě něco speciálního v tom ohledu, že to je náš sraz a já jsem vlastně šel jako velice dobře naladěnej na tu akci právě s tím vědomím, že prostě je to o Vortexu, je to o hra a vlastně myslím, že to jako se podařilo přenést na ty lidi a zároveň z těch lidí na nás a bylo takový jako upřímný, takový hezký, takový fakt se mi to jako líbilo, přesně jak říká Petr, bez excesů, to já mám rád, když se tam nikdo nedá, nevím, úplně něco nerozbije nebo něco takového. Spíš ho dělám já, když už. Přesně, takže to bylo fajn, skvěle jsem se zjistil Segarelli, ale myslím si, že čtvrtý autíčko je prostě nejpomalejší nebo něco takového, protože se nechápu, jak je nejpomalejší. Já myslím, že tam nějaký problém takový je, no. Protože hele, jako tam ale se pomalejší, fakt stávali... pomalejší ne, tam je spíš problém třeba s ovládání, jakože vykvedlený jako vladač. Hele, nevím, asi prostě bych měl víc trénovat, ale prostě fakt jsem jako nerozuměl některým situacím. Já vlastně nevím, nakolik v té Segarelli je to gumový lano nebo není. Ale prostě stávalo se mi, málo, no, ale je tam. Že jsem prostě jako fakt tomu Jirkovi ujel, takže už jsem ho skoro neviděl v tom zrcátku, byl tak malinký. A jsem prostě jako třeba na rovince prostě, na té cílový a najednou se takhle zvětšuje a mě prostě předjede. Ale si říkám, tak to měl jako tak skvělý výjezd té zatáčky poslední, nebo jako kde jsem udělal tu chybu. Četar. A často se mi právě stalo, že přesně, že jako... se mi jako podařilo v některých zatáčce jet si myslím líp, jo, prostě víc přibrzdil, víc jsem bral jako po vnitřku a tak dál, ale prostě nešlo to. My jsme to hráli, těžký. Když jsme hráli nějakou, měli jsme jako party s Čenkem, když jsme to hráli, tak jsme to hráli na čas, protože jsme tam měli, tuším, že buď to bylo z donucení, že tam byl jenom jeden automat. Jasně. A takže jsme jeli na čas a tam vlastně tady ten problém jako padá a to automatu se vystřelilo spousta lidí a jelo se prostě na čas a to si myslím, že je jediný fairový způsob, jak to asi, jako porovnat. Asi jo. Takže jakmile tam máš ten rubber band, se tomu říkám, myslím, že tak, jo, tak si to neovlivníš. No, musíme potrénovat do příště prostě. Deal breaker. No, a jinak já jsem se hrál Quake 3 Arenu s Jirkou Králem i třeba, no, tak jasný. Tam pár lidí bylo, Pac-Mana, Virtua Tennis jsme zahráli. To jsem na prdel za Honzy, no, super, super. Nikdy nepřijdu. Nikam, ani sem, ani nás raz. Virtua, ne, co to bylo, House of the Dead jsem tam s chlapíkem dohrál, to zdravím, výborný, to bylo strašný, to bylo, fakt z toho byly prsty ke konci, to, ten boss, tyjo, asi na 20 kreditů. Jako, ještě to můžeš promačkat. No, ještě díky bohu za to. No. A, takže super, ta herní část byla moc příjemná. No. Tak jo, tak snad brzy zase u nějaký podobný akce, my jsme slibovali nějaký menší trošku ještě v průběhu tohohle z toho roku, ne takhle okázalý a tak dál, ale jako s Vidcastem a tak, ale spíš takový jako sraz, jako pojďme si něco zahrát nebo něco. Na to dojde, až zase uzraje ten správný čas. A to je všechno z tohohle Vidcastu. Moc díky, dík. Že jste tady byli, chlapci. Moc děkujeme vám, že jste se na nás podívali a přeju vám příjemný start do nového týdne, Gamescomového týdne, podotýkám. 23. Okay. Ještě stream Opening Night Live. 24. hnedka ráno letíme s Jirkou do Düsseldorfu tentokrát. Přesouváme se do Kolína nad Rýnem. Hnedka 24. budu na výstavě, 25. taky. Pak večer jdeme domů, ještě s námi jde Ondra Bojo, to nás tam natáčet a podobně. Takže vás čeká Gamescom super. V našem podání. Dobrý. Tak jo, tak fajn, tak se mějte hezky. Čau. Zdravím, ahoj.